Hello guys, welcome to stream, and today I'm gonna show you the new features, the new game dropping drop. Yeah, it's fixed, bro. It's fixed already. We need to do. Oh shit! It's all unlocked, bro. It's all unlocked. Slurpy Swamp. We need to go there because there is too many slurps. Slurp machines and slurp lagoons, things like that. There is lot of lot of things like um, a lot of buildings in this map. Really? What? Oh shit. Thanks for a follow, bro. Thanks for following me. I hope that you will enjoy the stream. There is a lot of money. Where the fuck he is, bro?
Stop being so annoying, bro. Hi. Hello, bro. What's your day today, bro? Can I join you? Yeah, you can, bro. Really, bro? Really? Can I play with you, Epic? What does it mean, Epic? That's not a. That's not a. Uh, what? What do you mean? So, uh, give me your name. Yeah, you're trying to find my name, but it's try it. Try this one or this one. I don't know what's working, bro. Yeah, okay, I'm gonna add you in, but I'm playing on Europe servers, so you might have a big ping, bro. It's not working, I think. Where should we go? Yeah. Oh, wait. Let's go to Moisty. Let's go to Moisty Mire. Oh shit, I was Slurpy Swam. This is a good destination. I really like that. I need to go anywhere where I didn't be. Where I wasn't. Or better. I don't know. What? I like the new feature. Do you like the new Fortnite or not?
would like to know your opinion about it. Well, it's amazing, bro. Hello? I'm gonna kill you. Yeah. I'm too scared right now.
but they won. There is a lot of open space. Bro, are you fucking kidding me? But I like that. I like that new game. Hey bro, do you wanna play? Okay. Let's go. Hello guys. It's a good weapon, but in the middle range, not for your large range. Oh, what the fuck I said right now? No. Let's go to the city, bro. Let's go to the city. We need to get some kills upon and win.
But I would like to win this season, but it's too. I'm too unlucky for that. Hello, bro. I'm scheming. God damn. Hope you have a good day. Yeah, I just woke up, bro. I have a good game. Good day, but bad games, bro. It's amazing. What about you, bro? How was your day today? Oh, fuck. It's a little bit cold here, so maybe I'll get any sweatshirt or something like that. Bro. My god, my aim is so trash. Okay, never mind. I'm glad that ping is so loud. Yeah, since the season starts. I think that they fixed it. Let's go to Solid Springs. I should. I related this house the most of all of them, but is Čau, Braško, jděte na stream. Můžem, Braško, můžem.
Já si zatím uvařím čaj. Napiš mi jméno a tě přidám zatím. Udělám si čaj, můžeme to vlíknout. OK. OK. Jsme posloucháme. Mám, OK. Teď chvilku. Zdravím všechny na streamu. Čau, čau. Jo. OK. Tak kam? Je full, vyber si, co chceš. To neumím. Tak pojď do slurpu. OK. On se ti dobějí v životě, aspoň když nejdeš žádný slurpy a taky věci. OK. Když tak ta modrá voda ti potom přidává životy.
Jo, dík. A teďka se ta mapa hrozně moc velká, jo. Jsem se úplně divil. Myslíš, že je větší, jo? Je minimálně tak 2x větší, jako. Fakt jo. Není nepřišlo. Jo, teda tady týpka. Držím. Do píči. Jsou košťata. No, co šumí. Zase mu 27. Mně to vůbec nejde. A jich tady dost. To je srk, ale to fakt ne. Pohodě. Ano, ty 2 season jsou vidět. Dej ready, já píš, tak tady. 2 season jsem to ne. To udělá hodně, no. Je to trošku vidět. Ono se číš, to nejde třeba měsíc, kámo. A... Takhle. Co to je? Co? Kdo to je tam v pozadí? Jsem koukal nějaký video dementní. A. OK. Tak pojď do saltu. Kam šel někam, kde nebude moc lidí, třeba sem. Doufám, že to nebude moc lidí. Píči. Ne, samozřejmě mě to nejde kvůli tomu, že nemám skin, že jo, to bude ono. To je no skin to. Jo, ten nový. Píči. Už ani nepoznáš no skina pomalu. Třeba tady je lidí. To jo. Mám zbraň. Já taky. Potřebuješ pomoc? Asi zatím ne ani. Ty pičo, takých lidí, kámo. Tak to si dělám, to dělám. Skelly, on mě jde ještě pickaxnout, hajzle jeden. No mě nese. Kam? Kde? Kde jsi? Typek se mě prostě vzal, ty vole, to je taká sračka. To je dobrý, kámo, třeba když tě noknu, jakoby jak chceš ho vzít do toho do bezpečí. Jo, ale ještě můžou brát i nepřátelé, že jo? To je dobrý, kámo. To je nejlepší na tom updateu. Je on. Pojď, zabij ho, Sundio. Není zas tak dobrý. Ale moje MK.
Už tady nikdo není, vole. 5 lidí, ty pičo. Hnedka tam máš van. Kde? Jo, tam na mapě to vidět. Máš Battle Pass nebo ne? Ne. Já se čekám na STVčko až to. No, já taky. Ještě tak 6 nebo 5 dní a budu mít no to. No. Já tady mají brokádu nějakou. Ok, dík. Sudá bohaň. Ok, tady máš. Jo, to jsou 2. Se jdu zatím poutit. Je ten mega dobrý, kámo. Ne? No tady. Já mám space na to. Nevím, co udělali kámo s pumpou, ale špatně se mi s ní hraje. Jo. No nevím. Co to je tam? Tam si vylepšuješ ty věci, ty zbraně. Aha, Víte, že MK na skara, kámo, ty piče. jo, dobře. Tak ty už máš modrou Mku, že jo, tak. Ale nechceš prut? Nechci. Pičo, jenom. Já potřebuju, že já nemám nic. Jo. Evina. Mám si nechat ten bandáž bazuka. Si můžeš klidně, no. Ok. Kolik to mají bandáží? Počkej, udělám se. Já jsem vylovil rybu, no. Pět. A oni se myslím nabíjejí, mám jich tam 5. Jo. To je cool. A je dobrý, že to dej dost HP tebe. To je modrá MK, jestli chceš. Když to stříš pod sebe, tak ti to dá jakoby to. Tady máš 2 míčka. Jo. Tak radši vezmu ten medkit. A ještě se z toho vezmu pár bandáží. Teď jsi to dal. Tak. Tady máš sniper pod schodama. Potřebuji nějaký matro, kurva. Až má. To potřeba hodně teďka. Nejvíc mi sere, jak tam je ten most někde, kámo. To je vysoký. Nevím, jak to bylo. Co? Někde tady, vole, byl úplně most velký, vole, a tam jako když jsi nahoře a stříš na toho dole, tak nemáš šanci, hodit to. Teď ty obří keře, ty no. To je dobrý, ale že se dají zničit. Máš hezký pro to, pro no skiny tady, víš co? Si tam zalezet tady tím no skinu a je to. Houba? Co? Jo. Je velká ta mapa, no, chodíš pomalu úplně po té mapě. Ale Je férka. hodně. Ok, nice. Tady kdyby jsem hrál sám, taky nenajdu v životě. Necháš mi nějaký náboje do MK a brokovnice? Yes. Medkit můžu vzít. To čeká, já ti vyhodím. No. Vyhodil jsem to, nebo ne?
Vyhodil se jenom do Mky. Jo. Dík. Jaký matro chceš? A v pohodě já mám 400 a 300. No já ti dám tady aspoň 200 toho, protože už jsem to viděl. Naplnil. Bursku nechci. Ty vole, já si vždycky myslím, že to jsou lidi, ty vole, oni tady lítají nějaký motýlci, ty vole. To za prvý a za druhý ty zvuky, co se vždycky ozvou, já myslím že vždycky, že nikdo úplně běží za mnou, tak se vždycky otočím a nikdo nic. Mhm. Vždycky úplně nejvíc sere. A taky mě sere, že to není Tilted Towers a Loot Lake. No, tak tady to je, jakoby Loot Lake. No, jakoby. Lidi? Ne, a ne, proč jsem to dělal? Tam stoupnul a pingnul. Ach jo. Já to nechápu, ale teď ta hra jde strašně rychle. Nevím proč. Já třeba vždycky se napojím, teprve dopadnu, nestihnu pomalu nic udělat a už je jenom 50 lidí. Týpek. Vlastně Ah, koukám. ty máš ten medkit? Jo, pojď. Vidíš to taky tady? Co? Tu zbraň? Takovou. Už není dobrý, jsem vzal. Na. Chceš ty medkity, nebo mám nechat? Jo. Ty vole, jsem Fajtí to proti úplně- sobě, kámo. 105. Jdem na ně. Máš něco? Odvahu. Mhm. To jde, protože já nemám nic. Jak něco? Ty nemáš zbraně. Ne, nemám tu odvahu. Jo. Šájo, tady se dá vlastně plavat, já jsem debil. Proč na to nestavilo? Au. Asi záda, kámo. Ještě. Vlastně takhle, jak já to mám nějak hodně na hlavu. Přijď do nich. Dva jsou dole. Třicet dva vlevo. Záda. A zprava. A záda, no, skvěl.
Buka ke party, vole. Na tom kopci za námi. Stovka vpravo, na domečku. Bez shieldu. Yellow, yellow. Knock, knock. Who is there? Knocknutý. Nice one kill. A furt ty zádek, no. Já už jsem jinde, kámo. Do piči! Odkopu. Nice. Hmm. Musíme. Ty vole, kde máš kartičku? Alebo někde. Tam by měla být někde. Já zdrhám. Ty vole. Jsem takhle dají. Já jsem taky netrefil, kámo. Nevadí, dobrá hra. Jak takhle jsem chtěl vypadat já, vole. Ten Batman je strašný, ty vole. Co? Když ten Batman je strašný. Co jo? Tak já... Tak kam? Co tam? Tam nám to šlo. Já si musím někde zapnout push to talk. Teda hovno, vypnout push to talk. Letí s náma týpce. Píči jsem se seknul. Nice, můžu po nich házet bandáže. Samý pistolky, ty vole, no a chcípnu. Šedá pumpa. Co?
Už mám Mku. Já jsem se uklik, sorry. Oh, ja. Jo, zóna ještě jde. Za ně máš 3 minuty, vole, to ještě. Však proto říkám, že to jde. Ty vole, nechci famas, ty vole. Ach, jo. Bych radši brokovnici, teda. Máme ty. Jo, tak asi chceš, dám ti šedou pumpu. Tady je nějaká. Protože mám taktikálku. Očekáváš, že budeš mít na streamu dneska hodně. Spíš ne. Hlavně streamuješ dopoledne, co všichni jako třeba v práci, ve škole a tak. No, tak já streamu celý den, jako bez. Jakoby včera jsem dostal peranec followerů třeba. Jo. No tak to dlouho tak neuměrně. Teď víš. Prostě. Ten nejlepší rekord vždycky na začátku sezóny nový, no. Ne, hlavně to bude tím, jak se říká, že to u Balkana. Ale... to si klidně vem. Proč jdu od zóny? Nevím. Patíš? U mě. Kill. Dobrý. Sorry, jestli jsem tě vyžil. Ne, on druhýho. Dobrý, tak to se mi ukázalo, no to, že jsem zabil tady to. Chtěl by to lepší brokádu. Tady není lepší, vole. Tady no. Pak je tady ještě heavy to. Heavy. Ale já myslím jako něco lepšího než šedá taktikálka. Tam máš šedý tramas. Taktikalka je dobrá asi. Jo, tak víš co, furt jsou lepší věci. Já se nestěžuju, jako dává za 10 na takovou dálku a na to, že je to taktikálka. Ty typci, kde by byli všichni takovýhle, tak to je easy win. Tak když týpek měl To chudák nebylo jenom zrovna brokovnici. špatně. Ty vole, zase jo. Ne. Ne, další. Raketa. Tot. Jdem se nalutit. Dej tu Mku. Já mám modrou Mku. Já. Když chtěl něco, řekni. Že šli po nás. Cože? Jestli si myslíš, že šli po nás. Nebo to vystřelili jen tak.
teďko na nikoho netrefili. Jakože tak, ale letělo to dlouho, takže asi ne. Já to, ne, to dopeš ty vole, už to nepoznám. Já už vidím, jak schytám takový šťavnatý snipe. To miluju. Tamhle týpek. Ty vole! Vždycky jmenu o milimetr, kámo. Tamhle má týpka nalevo ještě. Jo, tak to není s ním. Ale, Ty vole, zase pod nohu do píči. Já jsem nouskin, kámo. Mít granátomet nebo něco. Jaj, 105. jo. Jedu M-kou. Tamhle je další, jo, zádu. Jo, vím. Ty vole, on tam dá zeď, ten píčus. Držíme zónu. Ježišmarja, to asi, já stíhám dobrý do zóny. Ne. To prdele. Jedno hápko. Jdem na něj. Asi bude dobrý, kámo. Pán záda. Tam, co je? Další týpce hnedka. Tam. Kde? Jo. Dal jsem mu těžký. No. Další. Nebo ne? Míčko, chceš? Tady je u mě. Au. Sorry. On mě schodí, kámo. Let's go, bitches! Ty máš žíly Tam nějaký. zóna. No tak. Jo, máme tu loď vlastně. Dobrý. Máme tu Pro kolik lidí je loď? pro 4. Si vezmu bandážky, stará sebou na cestu. Tady máš medkit. Kde je loď? Pojď. Se vezmu ještě tamhle bandy. To je rychlý, kámo. Počkej na mě. Můžeš řídit? Nebo budeš? Ok, já si zatím dám ten medkit. Plánuj trasu, jo, plánuj trasu. Je to mé po vodě takhle. To bys měl stihnout. Dávit turbíčka. Nestřílej. Mám skara, To se vole, jo. vymění. Můžu řídit klidně, no. Zadně všechno přebiju. Strašně to řve. Minička, To bráško. hrozně. Nice. Ten můj vypadá líp. Moje bomba. Já jsem si to musel střešit. Tam jsou týpci, kámo. Tak to ne. 35 jenom, halo. Ten no skin.
Medkit je tady. Jaj. To byl fakt tulpásek, bráško. Ale byli to míněli kámoši asi. To bude sranda. Máme 9 kilů. To je styl. Dám meníčka 2 tady tobě. Jo, to já jsem se v pohodě dal medkitu a se posral. Proč to odešel od dropu? Jdu pro velký shield tady jenom. Dej si ty meníčka zatím. Nebo si to pust. To vypadá moc krásně. Což no? Já vezmu meníčka ještě. Dám si rakeťák. Já s tím neumím. No, jak jsem ti včera psal, tak já jsem prostě, no, tak jako nad typkem high ground, jo, tak pohoda, ne, říkám vyskočím, střelím raketomet pod něho, že jo, hitnu ho a doufám, že ho zabiju a postavím rychle pod sebou platformu. Ty? Nebo to byl ty? Jo. No a prostě Tamhle vyskočil jsou jsem, střelil jsem, hitnul jsem ho, zbylo mu 40 HP a samozřejmě co se nestalo, nic pode mnou Ani nebylo hit, a kámo. platformu jsem Ani tam hit, položil. vyjebanej. Tady mám týpka. Jo, no. Jo. Šel tam dolů. Vidím. Šel se nahoře. Kámo, máš tady skara. Jej, dík. A jo, já jsem si to měl za M-ku. Já mám 6 už miníček. Vezmeš taky miníčka, nebo máš něco jiného? Já mám brokovnice, raketomet, M-ka, sniper. Jo, vidím, healu. Už si to vyplatilo. Zase tady ne. Nesnáším tady tu kravinu. To je týpek. - 26 do bílej. Ale Jasně. staví jak zmrt, kámo. Aha, tak nic. Doufám, že je sám a nejsou dva. Tak já mu tam pošlu rakety, jo? Hitne tě raketa nebo ne? Mně ne. Jo, dobrý, tak ho můžeš rašnout, jestli chceš. 70. Jsou tam dva. Jo, jsou dva. Ty tam zrovna postavíš tady. Pojď pomoct. Další, jasně. Co další? Mám ho tu pod sebou. Záda. Je tady pode mnou. Pojď. Do píče. Škoda, kámo, ty vole. Nice. Bacha, další líp, ty vole. Raketák. Pojď tam raketu, bráško. Jak ho otevře. Nemám. A jo. Ty vole, já mám Škoda. to shaditnout druhý. Pěkně no. Půjde na chvilku lobby, jo. Čo? Dej. Nebo.
Já se chci změnit nastavení trošku jenom. OK. Já jenom cílu zatím, no. Jsou tu za 3 minuty 4. Jo. Nice. Zdravím všechny. Tak lidi, pište něco do chatu, ne? Tady máte úplně dead chat. Jsem tady. Nice. Už jsem teď nastaven, máš to nový followera. Jo. Fortnite Boy 467. Tak jo. Musím vypnout ten zvuk u streamu.
Doufám, že nejsem jakože nějak hodně slyšet. Dobrý to je. Ok. Já se jenom rychle odběhnu. Jo. Ty vole, to už se hraju. V klidu. Ještě půl minuty. Tam. OK. Ty vole. Jo, tam. Pojď tam. Nebo spíš já jdu sám. Já tam nejdu. Mám dobrý landing. Nic. Tam zrovna nic není, ty vole. Tady taky ne. Čestka. Snipa, no tak to co jsem. Co mám bejt, ty vole. Že mi dají snipu. Nic. No tak to si děláš prdel, ne? Brokovnice, yes. Tež by jsem bral. Jo, blokáda. Kámo, mám to týpka. Tak já to zkusím jít ti. Nice. Dva mrtví, já chudák měl na pistolku. Tyhle, double kill. A to už ukazuje i double kill, jo. Ty vole. Je u tebe? Já nemám náboje do brokovnice. Zvedá ho. Ne, Jo. odnáší ho pryč. Nice. Teamwork medale. Ty vole. Což vždycky ty vole rozklepu a pak ho nemůžu trefit. Tak to hovno. Tak dálku. No. Jo. Mhm. Jo. OK, teď je to pár. Dobře. Sám na vystřel, krása. 3x za 26. Já jdem tam. Normálně bych tam naběhnul. A se s ním. Knock. Tak to bylo kousek. Jak já tu taktikálku zbožňuju. Ale mně se stává, kámo, prostě, že nemůžu vystřelit, ale občas. Tak to mě ne. Nevím, jestli to mačka moc brzo, nebo... Já jsem omylem od něj schytal hit, vole, za to se proklínám.
chat, nic nepíšu, máš nějaký dead chat. Jsou to mrtví, nikdo tady není. Před chvilkou jste měl 4 lidi. Zrovna když byl pryč, ty vole. Co máš za brokovnici? Modrou taktikalu. A tak proto tam zůstala ta zelená. Bez nábojů. Ale MK. Mám zelenou. Já taky. 6, ty to tady necháváš nějak? Co s tím? O, modrá MK. Dobrý. Šel modrou Jaký taktikálku, SMGčko by já to jsem- chtělo. Já mám modrý. To jde. Jdeš? O, po dešníkách se dá skákat. Zelená taktikalka ok, to jde. tak. Známe. Tak náboje si vezmu, taktikálku ne. Ok. A tady je tam velký ammo box. Tady máš. 20 do brokovnice, cože? Tak to To dává hodně, no. Měli bychom běžet do zóny. Aspoň tak mě ruš nahodit. Jste vezmu někde nějakou čestu. Slyšení tu. Ale výtahy tu furt zůstaly. Snipa, nice. Jako, docela mě to štve, že předělali úplně celou mapu. Mohli tady třeba nechat tilted, který nikdy ještě nebyl změněn. A oni to posrali. Bylo změněný, kámo. Teda jako odebran. Jako, furt se to jmenovalo Tavares a takový. Godem City. Co? Pak se to jmenoval Godham. Když byl ten. A I pro ten dropík. tam máš medkit, jestli chceš. Tady. Co, chceš? Ale já tam už nejdu. Tady je Česka ještě. Jak jsi to tu prolutil? Já jdu pryč rychle. To je v podzemí, aha. Asi bys měl vyrazit. Jo. O, tak to je extra rychle, to si děláš prdel. Sakra. Sakra. Dělej, vybíhej z toho baráku, ty vole, jde ti o život. No rychle, sprinty, hele, ammo box. No, Už tam ještě lutí v klidu. nelutím už. Ale nestíhám. Skuter, no tak to stíháme. Ne, nestíháme tak. I když skočit dolů, tak no. Nevím, bude to těsný. S tím, když jezdí po zemi. Já vím. A neumíš zatáčet po zemi. Koukám, že jezdíš jak drifty, vole. A nevyjede nic. Do prdele. Tak ale jeď někam aspoň. Scar, nice. Nice. Po mě někdo střílel, kámo, ale nevím odkud. Jsem slyšel. Tamhle. Já už střílel po mně. Já už vidím, kde jsou. Ne, pod nohy. Pěkně. Já tam jdu. Jo, dík, vole. Co? Tak mi nech, má to nějaký. Nebo já stále natěžím ty dřevíčka. Survival medal upgraded. ...40 matra, 4 matra a 32. Nice. Jako, Dobrý. Asi proto nestavil možná.
Typek. Počkej. 5 za 100. Nice. Tak jdi na něj. A jak asi? Bacha bude píkovat. Já jsou tam 2. Bacha druhá věžička. Běžíš k sobě, jdeme? Jo. Počkej, já si hodím jedné bandáže. 23. Pán má skara, no tak to jo. Tam už nejsou, jsou tam. Zádu. A potřebujeme zónu. Jít. Ajajajajaj. Já jsem Ty debil. kámo. Já a snajpování, kámo. Typek. Nebo tam skočila ryba, to si děláš prdel. Spíš ryba, no. Co to je za zvuk? Co to je za zóna? Tam fajtěj asi, jo. Jo. Ty vole! Jdeme. Tam letí týpek. Skočil dolů. Aha, ty nejseš u mě. Pojď do zónu. Tam běželi, už odešel. Kde seš? Ty vole. Neraši to beze mě. Jednou musím dát těžký pálky. Letí po zipline. Dík. Sorry. Jeden má ujebáno hodně. Bílá fotbalistka, myslím, že to byla. A tak jako já si tady hezky shiftuju ty vole v zóně, to je v pohodě. Fajtěj. Já musím do zóny. Pojdeme. Stačí hit a jsem. Tak to tady nějak to. Zvládni. Asi tady trošku to healu. Já na ně počkám v zóně. Jo. Ale taky. Máme jsou týpci další. A umřel v zóně. Umřel tam v zóně, jo? Takže už tam asi nikdo není. Pojď. Kde jsem? Ty vole, tak to ne. Tak to je nářez. 34 do modrej. Třicet 15 do modrej. 36. Bacha u nás. Jsem na. Bacha je tam, taktikálka. Ne do píči! Ta trapa on nehitla. Ne. On byl na druhé straně. Jak je na tom s těma? S jílama. Chcípne, ne? Nechcípne. Jo, Píči. to má daleko. No, ale je rychlejší. Voda. Tak já jsem ready. Jo. A nejseš?
Fajn. Už jo. A kdyby mi bzučel mikrofon, tak řekni, jo. Mhm. A když jsem na mobilu, tak začne bzučet mikrofon občas. A je, Arctic streamuje, tak to už pomalu tady nikdo nebude. Já streamuju anglicky, ale tobě. Že? Že streamuju pro Američany. Jo. Hmm. For American people. Yeah. A pak ta angličtina vypadá asi tak. Hello, how are you? Hello my friends. Welcome to my stream. Tak jsi Rusák? Já jsem tak levej. Tady je to jedno, kámo. Co to máš za robota, ty vole? Už je tady jenom jeden, vole, byli tady 3 lidi. Já si potřebuji objevit další část mapy. To mě sere, že to je takhle blbě udělaný. Já mám třeba šedý ty věci, co nejsou jako pojmenovaný. Jo, tam musíš jít. Jsem moc nechce kvůli tomu. Kvůli questu. Já jdu tamhle na to. Tady je lidí. A je typek. Toho. Ne, ne. Kanon na bandáže. No. I'm not. On mě odnese a hodí mě dolů. To je zabiják. Jako vážně? Jo. Mě chce hodit do díry, kámo. Tak kolko mě hodí ze střechy, to je blbé. To je debil. Kámo, super rozeběhl a hodil mě úplně daleko. To je kretén. I don't like these guys. I'm dead. Já nemám hozen ty shieldy. Kámo, týpek prostě, já úplně čekám, že on vyjde těma dveřma. Mířím na ty dveře. Týpek co udělá, otevře dveře, tuž jedničku jsem udělal. Nice. Zvedni mě, prosím. Co děláš? Ne, já nemám nic na dálku. Prut, ne? To by byl tak easy kill. Tak ti za něm to bude nějaký neumá, bráško. Já tě vezmu. Nejdřív. To je důležitější. Kde je pedovan? Tady. Čo, tady? Hele. To je zlatý, pojď, jdi na něj. Co čekal, vole? Si já odnesu. Tady. Zabij ho, kámo, asi. Nebo ti bude spectated, jak... Tady se dá už stavit u vanu, jo? Tak to ani náhodou, kam jdeš? Tak to ani náhodou. Hezky mám brokovnici. Tak nahlas. Dělej. Je to hrozně nahlas. Dělej. Ne, netru. Kde je ten táta brokovnice? Tady. Pojď. Nemám matro. Pojď za nás. Tady jsou typci. Týpek dostal. No. Je u tebe. Jo. Já mám materiály, kámo. Au. Typek bude muset zvedat, dělej, pojď, musí zvedat, má málo, ten jeho. Kde? Dělej. Nade mnou. Tam nahoře, dělej. Zvedá. A už ho zvednu. Pojď. Yes. No problem. Jo. Nice. A prostě mě to. O stěnu jsem tě hodil. Jsem rád, tyhle. Jsem si zalítal. Thank you, next. Tak víš to, hodím ty.
Škoda, že to nedává obou. Dávajte jenom sobě. Jo. Kde? Tady. Nad náma. Aha, tak. Ne. No, pumpa. Ty. Kde? Tady hnedka. Ne, kámo. Jde nahoru. A nevypadal nějak extrémně. Ne. Dal jsem mu hit asi. Já mu dal 97. Kolik měl? Hodně. Pardon. Ready up. Ale ne, to bylo... No, jo. Skate Zone Wars, jo. Určitě. Najeťák. Vlastně. Debílek jeden. Jak ti můžu dát hosta, ne? Máš kanál? No. Máš někde u sdílení snad, nebo někde tam. Super. Já mám jiný účet, aha. Ale už ty to mám nastaven. Kanál a videa, asi. No, když dáváš sdílení, myslím, že to je hostování. Živé vysílání se nejdřív vypnout. Ty máš taky nastavený, že se ti to potvrzuje samo to editování? Ne? Uvolnění myši, to je dobrý docela. Že prostě, Já jakoby... ten emote jsem strašně chtěl ten s tím ovladačem. Taky jsem se koupil, a kvůli tomu nemám na Battle Pass, vole. Pojď do sluty, tam ti dráží. Tak jo. Já tam nemám odkryto ještě. Ok. Když chceš tam, tak... Tam je to celkem na pičku, no. Protože když bude Já někdo bych se tady, zkusit tak ti úplně... skočit z té hráze. Myslíš, že ti to nezabije? Ne? Však skočíš do vody, už jsem to zkoušel. More, mě to spadlo, kámo. Mě to spadlo! It's crash, bro. Ty pičo, co to je, kámo? Sorry, guys. Já to neznám. Oh my god. Mi to haplo trošku. A já zrovna, že kámo, kde seš, a za chvilku. Quit.
To ještě, od kolika to follows můžeš mít jako sub button? To nevím. To nevím. Je to Máš zjistím. nastaven alerty? Jo. To máš za krompáč? Nevím. Tamhle. Jo, to sezony 3. What? Let's No, go, tak- boys! Tak jdem tam znova, jo? Sem? Já už to tam mám. Jo, tady, tam to taky nemám, no. Musím si to pnout ten Ten majáček je hustý, tyjo, tam chci. Král, sem jde určitě hodně lidí. Já jdu tady k tomu autu. Jsem, jo? Super, díky. Brokovnice No jo. aspoň, že tak. Co Já máš? věděl proč. Brakáda zelená taktikalka. Ty máš, počkej. Ty jsi vzal ze Streamlabs template na Fortnite, co? Ne, jsem si nechal udělat brášku za 5000 euro. Jo, to známe, jo. Mám úplně ten samej. Ty jsi měl kop? Ty jsi měl ukrát? Co? Co jsem ti ukradl? Hej! Pojď tohle! Tady. Famas, no tak ten. Díky. Famas beru. Ať to jsem chtěl. Dobře, beru tohle. Nice. Škoda, že nemůžu koukat tím dalekohledem. Ukaž nebe. Jo, A takový to, že ten- nebe je normální, když v odrazu byla galaxie. Nevím. Ani mráček. Jako. A měsíc jde nějak rychle třeba. Kde? A tamhle. Jdeme tam. Tamhle je česta, tak tam jdu, jo. Jo, já jdu sem. Na pumpu. Nějaký závodiště. Hej, tam jsou nějaký trakturky, nebo co, ty motorky, nebo něco? Kam tam jsou takový ty starý Sekačky, vozy? vole. To nejdřív vypadalo jak to. Miničko. Jak, jo. To vypadá jak ty dřívější. Ale zase tu mám tu brokovnici tvoji staknutou. Teda bugnutou. Vypadalo tak ty řecký. Aha, to vozidla. nejde ovládat, kámo. Možná půjde. Nejde. Ale jako někde jinde. No, A nic. tak nic, jsem se nabejtil. Famas na dálku je docela k hovnu, ty vole. To máš Cože? pravdu, že ten Famas je na dálku úplně k hovnu. A na takových 30 metrů ideálka, tamhle. Typek? Ne, Velký. velký šildec. Tebe, máš půl. Co vem ty, nemáš míň. Ok. Tě hádat se tady budu, vole. Big shield. Já nemám místo, už mám. Jdu vyklad, Já si ho hodím. Asi brokovnice to, jo? Jo. Tamhle máš pumpu, jestli máš rád. Jako tu zelenou? Normální, bílou. Šedou, ok. SMG. 50 lidí. Ty medaile mě štvou, proč to nemůžeš mít prostě, že to? Že se ti už jednou odemklo, tak už ti to nebude tak řvát, nebo prostě ti to ukazovat. Co to? Medkit. No, skvělý, tak kolik? Jede medkit. Já třeba beru místo 5 bandáží. Aha. Potřebuji 150 všeho. Mhm. A fakt to používat nebudu. Nebo to chtěl používat, co?
To nechtěl. Jako máš skara potom z modrý Mky. Ale to byl FAMAS. Teda Jo, taktikálka. Tam je týpek. Jde. Jdu. Teď to jen zastavený barák. 40. Jo. Snipe, dobře, jsem přelít. Oba dva mají snipy. 40. Kde jsou? Tam Tam. domku nebo? Aha, Máš ty metky? jo, mám. Počkej, dolítnou tam granáty. Jak to, že ten týpek letěl, kámo? Neulít. Ale on tam přelít. Někteří se snipali. Knock. Kámo, doděj ho. Nice. Jo. Nic. Dělej, běž. Neví o mě. Teda o tobě. To ti pomoct, hážu granáty. Ne, nemusíš už. Jo, na to jsem dolítal, jak se Co to je, beru kámo? tu M-ku. O, ryba. Ti dává hápka. Aha. Jsem super naběděl, myslím, že to je nějaká vole, že si můžu přelít za rybu. Ne. Tady máš poutku a miníčko. Jo, a házej nám sem z té lodě něco. 105, no ale ne do něj. Je asi sám. Pojď zóna, kámo. Však jo. Mohl nám to tady nechat, no. Tam fajtí někde. Jo. Proti proudu. Jo, je tam týpek. ...28 do shieldu. Nice. Nice weather today. Máš rakety? Pojď. Nemám. Nice, jeď. Do vody. Dobře. No tak To jsem zabil! Nás si zabil právě asi. Ne, stíháme. Odeber si ten mark, prosím. Je to rychlejší, nebo ne? Co? Nevím, ale stejně potřebujeme mimo vodu. Tam budou jablíčka na farmě, ne? No. Tam je nalevo, kámo. Za horizontem. Jo. Tak se připrav na střelbu, jo? Já bych se rád připravil do zóny, jako jo. Jo, neříkám nic, to by se hodilo. Dobrý. Tam je. Jo, čum. Nice. Pěkně, já nemám rakety. Záda. Oh shit. Vím. Zadej. Střílí. Asi. Bože. Jdu sem, kámo. Pojď dolů. Já Zadej. tady jsou, no. Ale já už se na to vykašlu. Nevadí. Já se nemohu zvedat.
Prostě on už šel po nás i, takže... Jede up. Já si doplním něco k jídlu. Yes. Okay. Já taky. Hello, it's me. I'm just wondering if I would like to be in your fucking hand. Možná když si sednu normálně. A nebudu to zkroucený jak dement. Mně to bude líp, práško. Tak jsem tu. Hola, amigo. Pojď na majáček. Nemáš to? Nemáš? Jo. Adam Chen. Co? Máš to Adam Chen? Ne, tam jsem nikdy nebyl. Ale taky ne. Protože mi to přijde strašně daleko od všeho. Jo. Padají tam týpci. Vidím. No tak to je v píči velebnosti. Ale nahoře je truhla. Až jdu do domku. Jo, týpek v domku. A týpek je na tom, nahoře. Tady je město pod vodou? Ne, to není pod vodou. A také je tu, jo, je tu truhla. Skarmore, dej sem. Pojď si zachytat ryby. Já si taky začnu to streamovat. Aby jsem měl lepší loot. To tomu hodně pomáhá, no. Ale je pravda, kámo, že třeba když streamu, tak mám smůle jako svině na všechno. Já nemám prut. Máš? Co? Jo. Mám. Tak teď by to chtěl nějaký příběh. A rybu ne. Tak teďka se tak jako popovídá, když to co jsi dělal? Tak... To je ryba. Mohla by být nějaká, která přidává shieldy. No. O. Ty dělá prechodka. Tak tě můžu zabít. Nevím, kolik bere, ale... Málo asi. Hm. Když jsem to úplně poprvé nahodil, tak jsem teda měl větší štěstí na to. Úplně píčovina, kámo. Nevím. A náboje, krása, to jsem fakt potřeboval. Zase Kdyby se Mka. někde měli dělat druhy. Ve vodě. A pak se ti chytá líp, ale... Já už vidím, jak nás to má jako snipne. O, asaltka, krása, má modrou. Jo, ten týpek je na majáku. Pojď. Okay. A ryba. Dělej, pořádně mi to podpal. Aha. Yes! Co je?
Padnuli oba. Jo, ono to zničilo, jo. Ale nezabil jsem nikoho, kámo. Ti nepomůže, to je hodně vysoký kopec. Toto radši hoď do té vody, ať máme jak ujet. Kamo, jinak to nestíháme, chápeš? Stíháme. Ale bez té lodě ne. Stíháme. A jako oni přežili, nebo co? Ne. A jak to, že vole mi to nedalo kill? Nevím, didn't stick the landing. Oh, give me the loot. I love you. Dáš mi rakety? Hej, kde mám ten skáč? Co? O něčem Dej mluvím. sem, dej mi ho. Co mi dáš za to? Dáš mi rakety a brokovnici. Nemám blokovnici. Stěž prdel. Nemám. Rakety A, a náboje do SMGčka, prosím. to jsme se nedomluvili na spé. A takhle, okej. Okay. Tady jsou SMGčkový náboje. Jo. Já počkám dole. Bandáž bazooka. Nic jo, Jdeme. žádný problém. Tak jo, OK. Já vím, že jsme hodili jenom jeden. A teď mě to nezajímá. Už jsme nadávali aspoň. Nějaký content nebo něco. Jdeme jet. A vždycky, Počkej, když... tak ty chceš Když si Počkej, takže ty jenom potřebuješ content? Ne. OK. Já si prdel. To mi jako dáš jeden náboj. No kámo, to je úplně hrozný. Jeď, vole. Omega lidi, co s tím teďka uděláme, teď co musíme vyprankovat. Tady jsme byli, jo. Let's go! To the Paradise City. Tipce? Ne. Zkoušel reakce, tady jsi měl vyskočit přes to. No, měl, ne, že to máš udělat znovu. Styl, to bude určitě úkol, kámo. Ale v Battle Passu. Ten wrap, co mám teďka na tu loď, je fakt dobrý. Přivez mi k lodi, já si vezmu svojí. Slyším střelbu, nebo to je šplouchání vody? To jsem nechtěl. Počkej, tady se trošku nalutíme, ne? Co dělám? Nevím, Ale není moc čas. Ztrácet čas. ale je. Je ta česká. Byla. Tak to ani náhodou. To odejdeš beze mě. Ty tam máš svoji lodičku. Necháš mě tady sezónou, jako, Pober se s co tím. dělá. Ahoj. Já jdu do zóny. Tyva, tak to ne, kámo. Nějaký drop někde? Daleko. Ej, združ si ten ping, prosím. A jak asi, já nevím, jak se to dělá. Mapa a klikneš pravým. Moc matematiky na mě. Kde mám ten lodičku? Mě to vždycky úplně zmizí, vole. Tamhle Tady je je. lodička. Tam je česta. Snipex. A už po mně snipej. Oh. Mám jenom raketomet. Jak jenom M2 a raketomet, vole? SMGčko. No tak stačí, ne? Kde seš? Já fajtím, vole.
kým? Koukej. Tak to jsem tam mohl rovnou vyskočit. Čum. Mocný. Zbytečný, kámo, asi. Díky. Ten Kde nalevo, ten druhý? ten je nalevo, hodně. Jo, už běží k němu. Oni mají oheň. Jo? Jo, vidím. Chápeš, že mám jenom SMGčko? Já Na taky. blízko. Mám málo hápka, kámo. Má málo. Má málo. Jeden má fakt hodně málo. Nahoře na tebou. A druhý se staví. Je u mě. Kecáš, vole. Kámo, proč mi to vystřelí vždycky úplně na píču? Nechceš jediný. Já jsem noob, ty vole. Bylo tomu týpkovi jednou. Jeden má 75, ten červený. Ten druhý má asi hodně Má málo. 60. No, šupa. Já doufám, že chcípne. Chcípni, ty zmrde. Chcípni. Jo, možná jo. Ne, tak ne. Zóna není dost krutá. Je moc oddáleně. Taký nubíci, more. Fakt vždycky chcípnu na taký dementy. Úplně normálně. Protože já hraju jak trash, vole, a jdu more, do toho do souboje, vole, a pak tam jsem jak debil úplně nousky nějaký. Stojím, vole, a jsem otečený zády k němu, ty vole, a stavím proti němu na druhou stranu. Já se směl už jenom tomu, že to říkáš zrovna ty vole. Já už tady můžu maximálně tak držet hubu. Tak já tam vždycky takhle nalítnu do toho do souboje. On je proti mně a já co udělám, kámo? Jdu dolů a udělám si toho takhle podlahu nad sebou. A stojím tam jak kretén, místo toho, aby šel nahoru. To je dobrý raket riding. Amo, já mám snad všechny digitální emoty. Já mám snad 0 takových emotů. Lazy? Jak tilted, pomalu tečka. Má tvár jako tilted. Jakože ta silnice je úplně stejná. Jo. Ty vole, já vždycky lečím tak na píču. Vždycky, jo, dobrý, ještě mám čas, čas a Maré, najednou jsem úplně v píči. Tam ani nedolítnu, vole. Jsem noob. Pane bože, já jsem kretén. Jdu se pro ně. Máš tu českou ve vodě. A jo. A pistolku v ní. Nice. Ale fotbalistka yellow, pojď. Nice. Bacha. Pojď, ale 2. Aha, sorry. To je dobrý záda. Já nemám náboje, teda. Já nemám materiál, já jsem píču. Málo měl. Mít shieldy, more, tak. Dal jsem si shieldy, nebo ne? To nevím. Asi ne, já jsem píču zatím. Jsem nechal jemu. Nice. Respect the beast. Jsme moc dobrý, kámo. Co? Myslíš, že to dělá matchmaking podle levelu?
Takže pak budou ještě lepší ty lidi. Mhm. Takže si mám založený účet a hrát se ho znova. Ne. Sorry. Dobrý. Měl pumpu, ale no, tak co jsem měl dělat, viď? To byl level 12. Ten týpek. Já. Aha. Teď Battle Pass. Level 12, nebo já nevím, co to je. No a ty, OK, já mám... ty levely jsou týry nebo ne? Nevím. OK, já mám tohle. Hop, hop. A to je snad všechno. Aha. Jo, to Iron Man. Já mám jenom Vidos, Piruhet, to. To je opět ten nejhorší emote, co mohl být. To je ten nejlepší. Jo. Tak, OK. Tam nic není, vole, zase. Tam je jeden barák a spadne tam 6 týpků, kámo. Jenom 6? Ha, Teď ten tam jde určitě. to je 20. Co? Teď ten týpek tam jde určitě a je pode mnou. To znamená, že jsem v rici. Let's go. Hele, lamička. A jo. Hej, běžte si pro lamu, hajzové. Tam určitě někdo půjde, kámo. Jdem sem. Je. Tu pumpu chci. Ale nebudu jí mít. Sorry. Děláš, vole. Tady je ta lama. Já jdu pro ní, vole. No, Vím, že tady není žádná zbraň. Já mám jenom trepu, kámo. typek má jenom snapu, tak pojď, vykoukni. On kill. On mě zabil. Co děláš srandu, to ses nechal takhle, no. Počkej mě, zabij ho. Však já potřebuji nejdřív to, něco. Nemusíš, pojď. Jo, však jo. Má brokovnici, kámo. Já vím. Nice. Ah. Zvedni ma, děkujem. Ale neví o tobě Díky. asi. Myslím, že tam byly, ale nejsem si jistý. Kde? V tom baráku? Jsi Jo, miníčko? otevřeli čas. Mhm. Já nemám zbraň, kámo, máš něco? Jo, dík. Já si ulovím něco asi. Jo, já bych mohl taky. Nice. Jaký SMG by to chtěl. Tady padá... Neuvěříš mi, bráško. Ale mám druhou lamu. Kde? Tak to ne, kámo. Pojď ke mně, baby! Kámo, z toho musíš udělat klip. Pojď ke mně, baby! Já mrdám klipy. Jestli je někdo v chatu, tak to klipněte. To je normální. Jestli máte- Není, kámo, tam jsi jenom ty. Jestli to... Nice. Počkej, já si vezmu to miníčko, tak. Jo, dík. A tady ti dám tak. Jak to máš u sebe? Vezmu bandážky. Já mám snipu, jo. V tom Nem- baráku nikdo není.
Kde je ta třetí teda? Co? Lama? Jakože myslíš, že bude ještě tady podle mě zvednout ty lamy. Tady jsou nádrže s tím. S chloroformem. Ne, s něčím bouchá to asi, dělá to bum bum. A jo. Aha, týpek si to tady vezl. Debil. MK. Myslí to boukne, když do toho střelím. Jo, tam do toho, jo. A jo, Ty vole, to je hustý. ten nálož. Utíkej. Děkuju. Tak kam? Asi do zóny. Jo, my jsme blízko, aha. Tak já si natěším tady to dřevo. Jo. Bacha, bacha. Pane bože, s čím já to hraju? Pojď dolů. Co tam, vole? Zůstanu nahoře. No, tak tam je olejník, tak jo. Pojď, sadni to. Pojď si to. Jsem to věděl, kámo. Jo, jo. Haha. Dobře. Dobře. Já strašuju. Taky musím něco naházet. Dobře, najťáci, trošku. Trošku víc, ok. Tak já to nechci být. No. Kill. Prej na jeťáci, jaký blbcí, more. 2 hápka, ne, dělám fréra. Však jsem si prdnul, vole, když nás rešli. 2 hápka mi zbyly a já tady to... Easy, more. Chceš banda? Nebo ty máš metky? Mám metky ty pro tebe, jestli chceš. Ale tam hoří ten plamen ještě možná. Já nehoří. Ale já můžu zapálit. Jak víš? Ne, tady to je nalejnej, pojď. Hele, krumpáč, můžu se ho vzít? Nemůžu. Počkej, já si vezmu nějakou zbraň, vole, já jsem Jaký zapomněl. to je? Ledovej. Ledovej? No, tak to říkám mě, jak se glitchou ty zbraně. Koukej, co mám. Já mám tam ledovej. Kam jdeš? Do velkoměsta pro nějaký ten matroš. Jaj. Ne. To jsem nechtěl, ale... Zelený SMG, that's what I want. Já chci jenom tady tu česku, to je v pohodě. My jsme docela najeťáci, ne? Určitě se mnou, ty vole. Ale... Tak já to zničím. Asi ta česká. A tady máš zelen SMG. Já už mám. A nemusel si nikam lítat. Já rád lítám. Nebo jsem božský kája. Nice, tak. Bože můj. Proč mi neřek zóna? Zóna! Jo, díky. Vážím si to. A teď nemůžeš říct, že jsem ti to neřekl. Oh shit, proč jsi mi to neřekl taky? Protože ty ještě v ní nejseš. Ani nebudu. Hihi, No právě. hihi. Chtělo by to nějak... Proč tady nejsou ohně a launchpady do píči? Nevím. Asi abychom to prozkoumávali. Ty launchpady, nevím. Ani slurpy to nejsou nic. Kurva, to mě sedá. To odstranila, jako myslíš. Tak demíčko, vole. Jo, běžím. Jo, Sakra. myslím. Tady. Tyjo, já myslím, že byla modrá. Chtělo by to nějaký... Oheň. Ne, miníčka. Jo.
Máš nějaký míníčka u sebe? Na tobě jsem dával. Ukáž, jestli to fakt funguje. Ale trapný. Taká malá. Ne, dobrý to je, to budu znova ještě potom. Dobře, tam byla druhá, vole. No už ok, ale dobré. Nice landmark. Mám landmark nebo co? Co? Co jsem měl? Počkej chvilku. Ne. Jste jak pohodě. Bandy. Tam je týpek, já nemůžu čekat, kámo. Jo, však snipíme, ne? Kousek. Ty vole, pod špičku palcem, pod nehet jsem mu střelil a nevzal mu to nic. To 116. bylo. Nice. Čím to vystřelil? Snipou zlatou. Oh shit. Aha. To si děláš prdel. Ne. Počkej mě. Aha, dobře. Nok. Má do shieldu druhý. To můžeš střílet ve vodě, kámo, to je hustý. Ano. Tady máš u mě tu fialovou tu Snipu. fialovou snipu. To ano. Běžím. Proč to běží tak pomalu, kámo? Běhá to tam pomalu, něco? nebo se mi to zdá? Není. Modrá jemka. Mám bandáže. A ta fialová snipa je tady Já vevnitř. to mám Ne, taky. tamhle je. Jak to, když jsem Já mu zabil to tady, furt boju. kámo? Teď to odplouvá. Aha, jsem debil. Opravdu. To jsi to buglo, kámo. To mají vymakaný docela. Jsem nečekal. Takový dětský hry, ty vole. Co? Tak jako, aby ti odplouval ludus potom po vodě, kámo. Tak seriály, tak to by měla být už první věc, co jsem přidal, jako když už tady byly ty proudy už předtím. A odpluje to i Jak tebe. nebyli? Když budeš noklej, tak tě to odnese pryč. To nevím. A Jo. však můžeš asi plavat. Sapli drop tam letí. To je hodně daleko. To je hezky, jak to padá. Ta kostička. Jak daleko tam dojdem, ne? Tam nejdu a tam bude lidí. Ještě 22. Tam bude Týmu nějaký nebo fight lidí? určitě. Lidí, vole. Ty psy. Jo. To tam. Já nevím, já jsem hádal, kámo. Prdele, já jsem debil. Ty dostaneš XPčka za to, že dojde zóna, kámo. Jo. To je pičovina. To nevíš? No prostě dávat ti to XPčka za všechno a já ale ty levely nechci. Já chci hrát proti botům prostě. Nechci nějaký Zase tu najťáky. vidím tvoji M-ku. Seknutou. S Jo? černým skinem. To není moje. Ne, ty nemáš rozhodně M-ku s černým skinem. Ne, no já. To by mě někdo snipne, já už to vidím. Teď to vidím tvůj krumpáč, aha. Tady takhle. Tady je loot. Modrý SMG Aha. a rakeťák. Tady trošku pročistím od těch staveb. Tamhle týpek. Kde? Jo. Nic. Co si třeba ty koko, já jsem zelek. Tady máš 2 rakety, jestli chceš. Ten Já rakeťák. nemám raketu. Tady je, pode mnou. Aha, ale já nemám za co. Dobře. Tady není rakeťák. Tady pode mnou, vole. Jo. Počkej, tak ale já mám to, já mám všechno, co potřebuji. Tak jenom vystřel, vole, na ně. Já mám bandáže 15, ok. Třeba. Ty vole.
Jiný Ramos. Je tam v té druhé i. Dobrý, tak, beru se zpátky svý bandáže. Tak to kámo, náhodou. Vpravo je tam. Jdem pryč, vole. Se tady bojím. Najednou. Mám strach, protože už to není ono. Já jdu někam do zóny víc. Já jsem přeskočil schody ve vodě. Bože, jak já jsem najetej. Wow. Ale plave to pomalu proti proudu docela. Wow. Plaveš proti proudu. A kámo, po Česku si to ještě... Tady jsou lidi a oni chcípli. Tam je lootu. Jo? Tak kámo. Bacha týpek na baráku. Pod. Ale neví o mě, ne? Ne. Tak já to tady udělám takhle. Ať si myslíš, že jsme tady. Ty vole, jsem kokště. Jít za 100. Tam jsou dva ale. Ten po kterém jsi dělal nahoře. Ten fotbalista. Málem ty vole. Bacha raketa. Oh shit. Ty vole, neser. Bacha, rašuje tě. A další, vole. 25. 50. No, nice. Bacha, další. Jsem down. Yes, baby, to je dement. Pojď, rychle. On skočil do mý trapy, kámo. Aha. Double elimination. To mě udělalo radost. Pojď, zvedej. Prosím, děkujeme. Něco zajímavého tam? Jsme v zóně. Scar. To bychom mohli vyhrát, už poslední 3 týmy jsme... Boltka. Zlatá. Minička potřebuju. Dobře. Tak ten druhý bude mít taky třeba. Doufám. 979. Me too. Tam máš další loot zatím, za dveřma. Já vidím. 50. Já napouže. Jsou nad náma jedni, jo? Jo. A to je jako všechno, co ten týpek měl, nebo co? Asi. Co možná odnesl pro... Na souši. Já už jsem full, kromě dřeva. Tady jsou věci, tady máš miníčka. Dřevo? Co? A raketu má, dobře. Tak jednou si vystřelím. To je ten novej, ne? Tak víckrát. Tak to jo. Tak to místo granátů beru. Dám ty granáty, když tak. Tak já je vyházím. Já jdu tady k těm typkům, co jsou vedle nás. Tam. Shit. Ty vole, teď mi před to málem vlezu. – 116. Nic. Bach. Zóna, kámo. Počkej, já vám tam hodím raketu. Letí dolů. Je tady. Záda. Teda před náma, jakoby.
Mrtvej. Typek mrtvej. Pojď, to jsou poslední. I'm dead, bro. Jsem. To je dobrý, že můžeš stavět za tím, co plaveš. Kámo, mám tu medkit jeden. Já jsem dead. Dobrý. Dáš mi ho? Jo. Ne, já chci jipnout, Bráško. Pojď. Tady je. Drž. Stavím. A raketa nás zachrání. Ne. Nezachrání. Unlucky, Bráško. To není možný, co měli za lůček. Měli štěstí hlavně, vole, strašný. Měli zónu, vole, všechno. Ale dobrá hra. Škoda, že jsme dostali žádné XPčko, vole, do píči. Buzeranti. Jenom štěstí na zónu prostě. Kolik jsme mu vzali, ty vole, by mě zajímalo. Jsem tomu jenom dal za 116, jestli to je on. No si já, byl poslední. Tak jo. Dobře. Ale jsme najetí celkem. Než bývá. A tak nehrajeme špatně, jenom prostě jsme úplně dementi a máme smůlu as fuck. A ty nouskyni jsou hustý. Vidíš to? Taky vidíš, že má bugnutý plánek. Já jsem viděl, jak má bugnutý plánek a točil se jak vrtula a Jo, to. jdeme sem. Ano tak. Co se děje? Že by konečně normální landing teďko. What do you mean? Skvělý. Já ne. Protože mě se to seklo. A hraješ? Jo. Dobrý. Mě se sekl move. Tak já maximálně tak k tomu zadnímu. Víš co, pojď sem, otoč to. Kam? Nebo tam. Jestli delitneš tam, nedelitneš, tak pojď sem. Já jdu sám. Tady je taky. Tak já jdu tamhle, na baráčky. Budu tady mít týpka akorát. SMG, dobrý. Tak ty kalka. Tady jsou dva. Kde? U mě. A kde seš ty, vole? Pojď, rychle za mnou. Aha. Ty píči, jsi úplně daleko, Bráško. Ale jako už jdu. Jenom to je fakt docela štreka. Oh shit. Au. Oh shit, bro. Jsou dobrý. Ne, vůbec, kámo. Vůbec. Super špatný. Jo, a úplně mi dá jedničku, už to vidím. Nedá. Ale má moji taktikálku. Dobrý, ty máš zelenou. Já jsem se schoval do té popelnice, oni mě nemohli najít. To jde, jo. No, Hm? nečekaně. Určitě, jo. Musí být otevřený, nebo jaký? Jak to poznám? Že to je
Ona. M velká, ukazuje se ti tam Ečko, že tam můžeš skočit. No tady někde budou. Pojď. Jeden má moje miníčko jedno. Takže asi vypil. Kámo, já Tyhle, mám tak teď- pistolku. Stavil jak bot. Tak to ne. Tak to jo. Co Rychle moji jsi? kartu. Co jsi? Kde jsi? Kde jsi chcípnul, Dáško? Tady, za tím barákem. Máš to na mapě. Ty vole. No worry. Když tady ta popelnice, co je byla. No. Bav. Takovou dálku až. Kámo, tady je nějak málo těch pedovanů. Čo? Ven si ten skar. Těch Ne. pedovanů. Ten tady nechám, bráško. Ne, tak to ani náhodou. Můžeš mi vzít tam metky, ta shieldy. Metky, budeš mi full? Teda shieldy. Jeden shield tady jen. Modrá, zelená MP je lepší, ne? Kámo, než Scar. Tu mi vem taky. Tak já ti dám do toho slurp něco, tě budu oživit. Protože a jelikož tam dostaneš Každina. pičoven, takže ti můžu vzít jednu věc. Co bys si chtěl vzít? Rokovnici? No, tak... Mku? Ne, asi... Tu Mku. Hej! Gáči. Tady budeš mi miníčka další. Jo. Možná, když tam dojdu vůbec. Já jsem si chtěl tam zrovna, že to landnout na nový místo, no. Tak nic, no. Tak příští hru, nějakou, někdy. A začíná noc. Tak vem velký. Calculated. O, můj Stimair. Co děláš? Tam byl typek, Aha, typek. byl to on, já jsem to věděl. Já jsem dement. Špé levej. A teď jsem mu mířil úplně na tu hlavičku. Tu vyjebanou hlavu. Teďka jde levej. No, jsem mu říkal, že to je zelená. Taky tady tu lokaci si vzít. Jsi ve vedení, va. Pojď. Taky věcí tam má. Až high ground. Až high ground. Jsou dva. Pojď. Nějaký najeťáci, pojď. Bacha, bacha. Bacha, rybaří, vole, bacha na něj. Rybář. Hora vyšla z mody, teď je rybář, jo. Ty vole. SMGčko. Hej, Ale už tě fakt šlapko. hitnulo, jo. To má nějaký auto M, bacha na to vlevo, jo. Píča Nice. jedna. Kámo, jak to, že Shen to takhle lítá, ale já prostě mě to střílí úplně do piči. On jak plave v Ten tom kruhu, kruh. kámo. Tak to je dobrý. Nice. Kámo, ten kruh, ten je roztomilej, vole. Nice. It's amazing! Krása. Mohl jsem se zabít teďka na full damage, kámo. Jo. Tak mi vem prut. Jo? Jo, místo toho šiku. Let's go, baby! Ty Se tam jenom dřebno. Let's go! Zatancuj mi default dance, bro. Díky Já moc. se tam jenom tepnul a týpek. Fakt jsem nečekal, že tady ještě někdo bude, kámo. Ty nemáš herní sluchátka. Ne. Měl jsem, ale dojebali se mi. A další 15 kill dávat nechci zase tak vyjebaný.
Protože jak to mám přesto, tak to vždycky jakoby sundávám přes jedno ucho, přes hlavu, víš? A vyjebalo se mi, že jsme tam zlomili a už se tam něco pojebalo. To já jsem spokojený se svýma bludy, ale budu si kupovat od Razeru a spíš rodiče. Já jsem mám od Hyperu. Já jsem přemýšlel nad tím a pak říkal, no, jako, jelikož mám rád zelenou, tak jsem si vybral Razer. Where do you wanna... Kam jdem? Pous. Co? Pojď sem zase. A teď dělal tépose. Tam dojdem. Tam dojdem. No, dobře. Doufám. Já už vidím, jak zase skončíme někde tamhle. Mě stráž hošku. Kam já už mám landing úplně na hovno. Modrá pumpa, bitches! Nikdo tu není. Dobrý. Sorry. Co jsi udělal? Fall damage? To bylo pro diváky. Pojďte zvednout. Jož, počkej, já tady mám loot, ty vole. Jo, dobrý. A počkám. Však si myslím. Dělej. Kámo, tak po tu modrou taktikálku jsem nemohl přijít, ty vole. Tak ty bys si vzal ne, jenom zvedni a můžeš jít se pryč. Hej. Hej, kam Jdeme. Víš, že mi utíká život. Jau. Zase švertulník, ty vole. Thanks. Já se jdu doučit. Jo. A když budeš stát nahoře, kámo, nekopej pod sebe. Jo, to mi došlo. Nebo pod sebe, já jsem si kal před sebe, ale ono mě to podělalo a vzalo mi to úplně čtverec, jakoby. No prostě jednoduše řečeno, mě to vyjebalo. Či jsem nehrál solo, vole, musím zvednout zase. Kámo, mě se mu ta hlava Tak to už. kdyby hrál stola. Cože? Mně se mu ta hlava už. Jak jako? To furt jdu ještě nahoru. Aha. Už jsem nahoře. To je jedno cesta na rok. Škoda, že tady není voda, že bych skočil do vody ze zhora, mně se nechce se to. Zvedneš mě, kámo. Cože? To je hustý. Zase. Jsem si jel po zábradlí dolů. Chceš zelenou taktikálku? Mám modrou pumpu, dík. Okay. Díky, nedám si. Nějaký healy? Nějaký matroš, nějaký healy. Tady jsou miníčka. To si děláš prdel. Nedělám, kámo. Pak tam byli člen. Teďka co vypil velký, ty vole. Hnedka za rohem jsou malička. No jo. Samozřejmě jak jinak. Unlucky. Takže prostě jo. A to jinak neumím asi. Můžu tady vylízt nahoru? Podle mě ne. Jo. To dám ne, tady potom zeleným takhle hezky. Tak jo. Oh. Jo, a potom zeleným hezky. A dík. Proč stavíš střechy? Že to můžeš editnout. A proč rovnou nepostavíš schody? To je taky basic, na to dělá každý. A já ty střechy nepoužívám, tak aspoň jsem si je chtěl použít jedno. Jo, aha.
Tak na čem je máš? Na ničem. Co? Na Gčku. Asi. Já nevím ani, na čem to je. Jo, G. Yes, baby. A to? G. Jako Gustav. Cože? Nic. Dobře. Syndrom náhlé retardace po hodině hraní Fortniteu. To není náhlý, to Teda už je fotka. dlouhodobý. Já furt hraju jenom Fortnite, ty vole. Já ne. Jsem nemocnej asi. Jo. Pohltilo mě to. Pohltilo tě to jak vole černá díra. Jo, aha, dobře. Já jsem se nedíval jako třeba na mapu. No, taky jsem nekoukal, no. Chtělo by to To asi nebylo hybnout dopadlo. prdelí, co? Zase na pódu jsme si do Jo, Fortniteu jo, to jo. nedělali, to šlo. No tak vezmu si to. Tam byla ta nová česta. Jo, to už jsem otevřel tak 100krát. To jo, ale jakože jsem čekal třeba Scar. Také Jo, pičovinky. taky mě z toho padla ta nová brokovnice. Hm. Fialová teda. A Rocket Launcher, potom, co to znamená? Proč to je damage 0, kámo? vystřel to. A protne mě to tam? To by bylo super, kámo. A full damage, žum? Co vyletí daleko, ty vole? Tak máš větší mapu, tak všechno lítá dál. Tak to ani náhodou. Ne, pust. To je pistolka zlatá. Jo, Dík. to bude zabíjet určitě, kámo, úplně instant kill. Ty vole. Shit, to se selek, vole. Nemá damage. Co to je, jako, to je ten, jo? Deagle. Ne, pistolka. Normální pistolka. Jo. Ti jebe. Jo. A zvuk to má dobrý. To jo, ale ty vole pistolka, ty kokos. Zlatá. Je, zóna, kámo. Aha. Jsem na ní zase zapomněl, to už je po druhý. Já jsem nepotkal ještě ani jedno ATKčko. Co to znamená? All Terrain Card. Prostě auto, vozítko. Hm. Ale chceš SMG? To asi není ani, kámo. Co? Nechci. Je tu, má to tu nastavení, tak co to bude? Tak tady má, jo, zóna nastavení jde má rychle i Brut, běžím. vole. No. A je, zóna už mě lízá prdel. Už ty líže? Hm. Jo. A prdele. Mě to nebaví běhat. Hele. Jsi nechutnej jaker. A to jsem viděl za zónou, kámo. Jenom obrys, já nevím, kámo. Ne? Medkit, kolik? 4. Ne, jeden, kámo, vem si ty bandášky. Já mám taky medkit. Aha. Vole, já nechci přes to, přes... Ty vole. Já jsem pod sebe hodil granát. Dělej rámus, no, vole, tamhle bojujou proti náma. To je pohoda, ne? Tady tu Česku si vezmu. A krása, granáty, teď jsem se je vyházel. Můžu skočit do té vody, jo? Nemusím mít strach. Jo. Ty kokot, já mám skočil na ten ostrůvek tam. Je to rychlejší, když dělám to, nebo ne? Co? Ty šipky, Když skáčeš? delfínka. Jo, je to rychlejší, protože jedeš proti proudu. Hm. Tak není. Je, Jo, kámo. je, tam na místě. Kámo, 20, 19, 18, 17, 16, 15, 17. Dík. Dej se na děláka. Pojď ke mně.
Hello. Typek. Ne, drž. Sorry. Až. Má černou díru na zádech. Pejtuje na hajzlu. Střechu mi postav, plus. Postav střechu na celý, jo, dík. Je týpek. To byl kdo? Ta trapa. Já. Okay. Kde je? Nade mnou. Ty vole. To jsi byl ty? Jo. Spadl, ne, spadl, okay. Obchází to. Obchází to. Tam je. Dej do píči, ty Nice. píčo, jednou už mě to nebaví. Běž někam. Zóna je ta pomalá celkem. Jo, tak protože jsme kousek od toho. Hm. Ale i tak rád bych to jako stihnul. Granátky. Truhly. Co? Truhličky. Jo, 3. já si teda natěžím. Chceš modrou? Počkej, já si vezmu miníčko. Já jsem rakeťák, ty kokot. A bandáže sebou. Mr. Rocky Man. Co jsem to udělal úplně nejhůř, jak to šlo, ale je to. Mám bandáže 10. Still. Tam ještě změníček. Jo. Tady jsou bandážky, tak můžeš jít dalších 5. Jo. Ne, není to medkit, beru ty granáty. Tady budou týpci pro mě už. Proto nesmíme dělat bordel. Proto jsem právě zničil celý strom, tady si vezmu. Jo, dobře. Potřebuji medkit nebo oheň. By mohl být v tom frenzy Bandáž. píčovině, ne? Frenzy farma. A to je farma, že jo? No tak oheň, ne? Tam jsou lidi. Jo. Já mám skarát prostě. Aha, typek asi neví. 24. Další napravo, jo? 24 knock. A další. Kill. A další je tam. Za obzorem. Já mu tam jdu. Pojď taky. Má málo. Tady Tady je týpek, kámo. Další tamhle. Jo. Děkej, ty vole. Kde je ten další? Tady. Počkej, nech ho. To je taky jiný, kámo, ještě. Jo. Kde? Tady vevnitř jeden. Další, kámo. Jo, máš ho tam. A hážu tam granáty, prosím tě. Hit granátem. Ne! Ne, proč ty granáty, kurva? Tak teď tam nahází granáty, ne? Do píči. Aha. Byli loupáci, kámo, úplně. Ten je low, ten nalevo snad. Jo?
To je fakt DGš, kámo. Za tebou. Zabij ho. Mě nešlo vyskočit. Proč? Nevadí, kámo. To je dobrý, tady na tu zónu, no. Aha, on jde takto jako hodně házet. Mhm. Takých lidí jsme tam zabili, kámo, ale Hrázně moc. neslyším tě vůbec. Že nehorázně moc jsme jich zabili. Hmm. To nám jde. Si kraťasy na to. Jde, se ti potí prdel už, jo? Jo. Takže jenom... Jsi bez stresu. Ne, právě, že teď jsem se tak neklepal. Teď jsem byl taky celkem v pohodě. Až na ty granáty, co jsem naházel, more, a furt mě to podkopávalo. No, já jsem byl stopky. A pak jsem to tak vyjebal. Já jsem tu větší. Já jsem čekal, že budu mít trapu, kámo, kdybych měl trapu, tak jsem úplně zatrapoval jak svině, protože jsem mu jakoby postavil úplně schody. No, dobře. Někam dozadu. Co? OK. Let's go, boys! Jsi šel ven, ne? Ty jsi venku někde, ne? Nebo já tě neslyším vůbec, ty máš úplně, kdybyste měl kilometr od sebe. Já mám totiž ten mikrofon daleko od sebe. Aha, to je chytré. Tak. Já jsem si musel hodit podložku pod sebe. Mhm. Tady. Já bych bral normálně herní židli, ty vole, tady sedím nějaký rozbořený starý židli, ty kokot. Já mám kancelářku a jsem docela spokojený, můžu si pomalu lehnout. Já mám na oběd, ty vole, židli. No. Mám nějakou obědovou more, co tady bylo v tom bytě, když jsem se stěhoval. Tak to ne, kámo. Dejme to, rychle. Mamemku. Je, ven jsem nechtěl. Mám pumpu, modrou. Nice. GG. Jestli chceš, pojď. Co to je? Jo, vezmu si. Dám. Mám tu týpky. Ne, máš kámo, čekuj na mě. Ne, schovej se kámo, už běžím. Máme kit, pohoda. Asi půjdou po mně, jo? Takže jakože help by se hodil. Já jdou po mně. Jeden je noklej, ale ne ode mě. - 27. Dalšímu, ty růžový píčičce. Tak doufám, že si prdne z ty trapy. A nepůjde útočit. Mám tu zelenou shotgunu. Jo, dobře. Bitch! To nebere. Tam bude zvedat kámo někde, ale já nemám matro. Jo. Tady jsou. Já spadnu opadou. Postavil jsem schody do země. No tak, líp to dopadnout nemohlo. Spadnul jsem dolů. Postavil jsem schody do země.
A já jsem to tím poslal. Dobrý. Já můžu vzít, no. Já taky. Chceš modrou pumpu? Mám. OK. Radši bych jo, než pumpu, ale já jsem Gčko beru. Campfire. Zelená taktika, to vypadá dobré. Já snipu, ach jo. Aha. Náboje? Ne. Vážně. Co myslím? Píči. Dík. Tak já si vezmu teda místo snippety. Amo, Ty mám krá- vyvinutý medkit. Jo, já jsem ho měl v ruce. Jo, beru. Rychle hodně beru. Nebereš? Tak jo, dík. Dej mi, more! Nestřílej z toho žádného náboje, vole. Vyhoď. A tady máš. Dobrý. Na. 10. Mě zajímá, jestli jde udělat něco z té TT. Čo? Z té brokovnice zlatý. Jak jako udělat? No. Jo, takhle. Vylepšit na něco. To. Kámo, kdyby tam byl s někým jiným. To můžeš, nebo ne? Nevíš. Co? Schovat se třeba 4 do popelnice. Já nevím, kdo tam za tebou. Dělej, musíme do zóny, kámo. Dívám, chtěl by to auto, ale tady máš ten přeměňovač. Seru na to, jdu do zóny. Čus. Jo, aha, ona je na druhou stranu. Proč tam pingu? Já nevím, to jsem to vůbec nekoukej. To si pinguju pro sebe něco. Tři kily, jo. 3. 0. Všechny jsme je vyžral. Máš 1 kill. 3. A co je to úplně vpravo? 3. Kamal, co je to úplně vpravo? 3? Tam máš jedničku? No. Ty jsi byl noklej? Ne, Tak nevím. To mám 3 a vedle mám taky 3. tak to je asi asist. To je dohromady, kolik má tým, ne? No, asi. Tak, ale to je... Ne, to je bublí, kámo. Ale když si noklej, tak ti to nepočítá. A ne, tě nokle. Už to si ne. Ne, snad. Jo. To je čo? Mě noklej, vole. Ne? Jo. A nevím. Ne. Já už to Ne, nepamatuju. Musíme... Weeping Woods. Tady jsou lidi. Lidi? Slyším. Celá řežba. Řekl bych nějaký sraz. Jo, tam. Za tím barákem. Já tam nahážu granátky. Jo. Já tam radši nepůjdu, aby to nedopadlo jak s tebou. Ani hit, kámo. Ani jeden hit, to si zemí dělá. Aspoň, že 2 hlavy. To ne. To ne. 28. Nice. Pojď. Nechme ten medkit, dík.
Nech mi tu brokovnějšu. Nech mi být. Dík. Jdeme. Mám bandáži a metky. Mám taky 3 medkity. Aha, tak to jsem mohl říct něco jiného. To je jedno. Co hodí. Teď použijem 2, vole. 700 metrů, 800, ty vole. O, přesně 800 jsem pingnul odsaď. Wow. Čum? 806. Mě nevidíš. Ne. Ukaž mi nějak sama. Máš skar nebo co? Pojď do křoví, pojď do křovíčka. Ten ti něco ukáže. Já nejsem teplý. Ať já mám charakter holku, ty vole. Tvoje holka se jmenuje Proč Pepa? Jaká Pepa, vole. Nebo Radek? Pepa. Tak vždycky je jeden máma, jeden táta. Tam se střílelo někde. A kolik je? Ne? Bude 16. Jo? Jo, v lednu. Ty pičo. Čekal jsem víc. Víc, jo. Podle Až mám hlasu. plno dřeva. Tam možná budou. Víš, ne? Jo, Už. jdem. Já se tady čapnu kámen. Kámen zde. Třeba nemám Big spot streak, no, krása. Přidává XPčka úplně za všechno, co děláš. To je taky tak, já jsem prostě zapnul na 10. sezóně, skoro na konci jsem to zapnul, ty vole. A já jsem se jenom pohnul a už jsem měl achievement. Bezbožný. Vypadá to, že se tam teďka právě něco postavilo, ale asi ne. Aha, ty to bereš horem. Okay. Lepší, ne? Jo. Koukám, že oni to taky brali horem. Já. Moje ucho, vole. Prdel. Co? Mi tady jebeš do ucha. Myslíš, že tím vodopádem dokážu vyplavat nahoru? To by byl styl. Tak to bys byl ještě silnější než Rambo. Tam bude píča proti mě. Tady nějaký vojenský píčus, tady jsem nebyl ještě asi. Já jo. Jo, možná. Podle aut. Zase fajty do píči. Mi nedej mi ani chvíli klid. Máš tam Česku. Nevím, ale ani jednou nemůžu jít do zóny v klidu, kámo. Velký shield, vem si. Nebo já se ho vezmu. Jo. Okay. Pistolka. Aha. To bylo rychlý. Jo, hodně. Příště mám další 3 metky, Ty ty kámo. kráso, tam se kropěj. Pojď pryč. Ty vole, já se jdu přidat. Tady odsaď. Už tady nejsou nějaký, vole, naběhání, kurva. Třeba kolečkový brusle nebo něco, kdybys mohl najít. Pojď! Jo. Kámo, víš kolik tam bylo killů? A teď tam znova fajtěj. A to se vyje. Pojď do zóny. Oni umřeli všichni. No právě. Máš tam medkit? Jo, mám 3. Dobrý. Jdu se dát tady nahoru trošku, ať nejsem dole, ale někde v dolině. Tady někdo je, kámo. Jsem byl já. Nebyl. Ten výstřel, tohle? Jo. Tak mi vyhoď jeden. Co? Co to bylo? Nevím. A kdyby někdo něco pingnul, ale nic se neviděl. Oh, Oh shit. někdo pinglul v moji hlavu skoro. Mám snipu, jo, tak Já taky. počkej, já jdu vedle. Oh shit! Motherfucker! Někdo upálil ucho, ale... Já už... Já už je nevidím.
Další z boku, někde. Zajímalo by mě, kdo se dostal ze zóny. Oh shit, já se lek. Zóna. Do píči. Tak ale ta je rychlá. Tady jsou týpci. Styl, bráško, já jsem spadl na zem až. Týpci jsou tady u nás. Pojď do zóny, já nemám životy, kámo. Já chcípnu na zónu. No do píči. No tak to je skvělý. Ne. To bere po dvou. Do píči. Metr, kámo, metr. Tak to ne. A můj loot půjde do zóny, kámo. Jo? Nevím Ty asi. jsi ve vodě. Jo. To musí chcípnout, ne, kámo. Oni mají rybičky, aha. Nechcípne. Tam běží dobře. Mohl jít po vodě, ne? No, ne, Takže nechcípaj, vole. Píči. nevím. Hrozně dlouho. Já, kdybych si nedal full damage, jak kráva, kámo, za 70 nebo za kolik. Tak bych taky přežil, kurva. Já jsem tam měl týpka, já jsem po něj začal stříhat. Mě pak dal To je dobrý, že můžeš rovnou jakoby ze hry do hry. Jo. Ah, 360. Ty vole, skoro. Ty vole. Co? Jsem tě nousko 360 kový. Kam jdem? Tak rád. Teďka mám odhaleno mega moc té mapy. Já taky, mě chybí tady, takhle, tady A tak Tady a jak tady. finguješ, tak já to jsem. a tady. Káčem. Tam nic, ty vždycky vybereš taky místo, kámo. To jsme mohli doběhnout, mohli jsme jít třeba sem a doběhnout sem. Ne? OK. Ale... OK. Ale to vyfajtíme, jako předtím, jo? Mhm. Jasný, jasný. Hodka. To možná šopnu Bude sem, ty malý. vole. Ne, jdem sem. Já mám dobrý landing. Nikdo jiný sem nejde. Jde, Jo, kámo. jdou. Aha, tomu říkáš dobrý Tady landing, jsou jenom kámo. náboje. Náboje, no. Krása, nemám nic. Nemám furt nic. Sekej. Tak, Máme týpek. mám pistolku. Jo, v pohodě. Jsem Valerie. Teamwork. Si myslím. Pickaxe specialista. Jo. A nechápu třeba ty medaile, proč tady vůbec jsou. To máš Tak mini? akorát, že máš XPčka, jo, chci. Moc po nich toužím. Ale mám jenom jedno pro tebe. Nevadí, lepší jak nula. Byl jsem hamoun, no. Hele. Co? Snipa, co? Ne, No tak. taktikálka. Tak, dám si do sebe další 2 miníčka. A to... Kam půjdem? Nevím. Já jsem na zóně, šel bych lutit. Kam pak bys chtěl? Tam? OK, tak jdem tam. Let's go, my friendo. Ty máš kill? Stream, kolik tam? No.
Já mám kill, ale dohromady máme 1 kill. Já u tebe vidím, že máš 1-1. A já mám 1-1. Konečně to funguje. No Jakože nefunguje, tým vole. dohromady, jako tým, kolik máme killů? No to je napravo. Nebo spíš, kolik má tvůj teammate asi? Ne. Já Myslíš? nevím. Možná. To by potom mohlo dát smysl, ale Nebo myslím, kolik že ne. týmů jsi zabil? To ne, podle mě to je dohromady, kámo. O, level up 7. Jo, Já já jsem mám prostě 8. vyskočil a dostal jsem level up. Asi hezký jump, kámo. Jo, Moc dobrý jump na to být level 6. Co, jsi taky dostal? Ne. Jaha, jo, takhle. Sakra. Tak, OK. stolku pak nechci. Ale musím. Kámo, nemáš Bandnášky šanci, máme? že? Máme bandnášky? Jo. Nemáme bandnášky, nic není. Mám minička, je. Jako tady bylo jenom to, ty vole. Tady nebylo vlastně, jo. Tady slyším truhlu. Jo? Taky znič, taky nahoře. Yeah. To si děláš s náma. Tam máš burstku fialovou. Tak kámo, co jo. Beru. Má hezký zvuk, ty vole. Má. Tady máš A tu když pičkovinu. jo. Beru, chceš SMGčko? Jo. Čau. Aha, docela smrdí, co? Ty jsi tam prdnul, ne, ty vole, no, ne, to je jasný, ty vole, jsi tam úplně posral. Zkus si z té fialové jde něco udělat. Asi zlatá, co? Ukáž, kde to je. No, překvapivě půjde zlatá. Jo, potřebuješ 350, jo? Nebudeš mít zlatou. Yeah. Krása, já se trefil přímo do toho baráku. Jdem sem. Nebo tam jsme byli už? Ukáž. Tam jsme odešli, jo, tam teď. Jo? Mhm. To ne. Ne, To ne, to by bylo. ne. Jsme byli tady někde, nebo... Tady jsme byli. No tam jdem. No jdem sem. Ty vole, tam nechal tu M-ku, já jsem kretén, postižený. Tak se tam vrať. Mrdám na to. Tady najdu jinou, ne? Doufám. Tady nic není, vole, já čekám, že to bude velký. Ne, ty jsi dement. To nebere podle mě moc. Podle mě to bere mé kilo, kámo. Co? Podle mě to bere tak kilo. 100, ty vole, to ne. Mhm. Tak máš dlouho na to, aby si utek, jako víš co. Nevím, proč to přidali, taky píčovinky, ale OK, budíš. Je to taky víc realistický, no. Logicky ti bouchne, že jo. Sadeventi. Ne! Ne! Tak to ani hovno. Jo. Tady máš bandáže. Nevím, kde je další često. Se vám. Nepotřebuji. Nechceš radši vzít minička? Jo. A já vezmu ty Chci, bandáže. chci, minička. No dík. Tady jdem tam, ne? Tady je týpek. Ty vole, já mám tu M-ku, Počkej, vole, a co- držím, to je kreten, ty vole. Ty kráva. To bere? To bere jak svý. Bacha, jdem. Poslední náboj, kámo.
mu šel, no jo. A máš tu metky? Já nepotřebuji. Shotgun specialista. Tak to se vůbec neplatí tady hrát, kámo, to. Pumpy. Proč? Jo. Ne, oni nějak podělali prostě. Podle mě, zdá se. Jdem. Kam? Teď máme 4 kg, mi to píše. Já jsem dal 3. A ty? Já 1. Hm? Mně to píše, že máme 3. Hey, what the fuck, Ne. bitch. Tak Tak co? to je týmy, který jsme eliminovali, nebo člověk, který jsme měli buď asist, nebo... Ne, podle mě to prostě bouklí akorát. Na starém Fortniteu se to bugovalo, když tě nokli, nebo když tě zabili a byl jsi jakoby v kartě, tak ti to nepřipočítávalo. To si ty? Jo. Máš snipový náboje nějaký dobrý? O, typ, ty. Ozvala se rána a bolelo to. Pomoc. Teď jsem tady s tebou. Ty vole. Míří na mě? Nevím. Jo? Já jsem si to 22krát. 23. Kámo, to jsou dobrý týpci docela. Ty Ne, koko. nejsou, kámo. Jako střílej na prázdno, potom žádná. A střílí vole, když tam nejsem. Tak teď mě more zabil skoro, bráško. Kolik musíš mít nábojů tak? 21. Ty vole, takový kousek. Nemá cenu tou snipou, no asi. 23 dvakrát. A je zóna. Kámo, zóna, to je v pytli. Tak jdem, běž doprava jakoby. No, to se ti řekne. To jo. Pojď za mnou. Pojď, obejdem to. Přes ten most, pojď, Jo, jdu. pojď. Málem. Tam jsou týpci? Jo, před náma kámo. Jo. Já vidím. Nice! 105. Ty vole, to bylo čas. Bacha na ty z boku. Joha, to bylo. Ty vole, já myslel, že jsem ho zabil toho týpka, já jsem to... A je. Ty vole, kousíček, kámo, Ani kousíček. jedno. Tam je další týpek vzadu. Jo. Ty Ty koko! vole, kdybych nevěděl. To běhá pomalu, jo, já jsem přenabíjel. Dobrý, nic. Au. Zóna. Je tam něco? Hustý, jo? Vezmu. Miníčka akorát, jakoby. Ok. Tak ty neberu. Zase je tu tvoje MK stekla. Která bugla. Vezmeš vole. si MK do ruky prostě. Au. Jak to, že oni vidí do té zóny tak dobře? To je vidět, kámo, už. A my z té zóny vidíme hovno. Dřív to bylo naopak. A já se dám... Potřebuješ medkit? Nebo máš? Oh shit. Jdem. No ne, čáka jedno. Já nemám matro. Já si dám medkit.
Aha, dobře. Ještě pomoc. Do píči, ty vole! Co? Mám málo asi. Teda huna. Nice, ale hezky. Ne, já ho jenom... Doraž ho, ne. No, yes. Mám kill. Ne, nemám. Jak to? To už nepřidává asi potom po smrti. Ne. Cože? Už to asi nebude přidávat po smrti. Už tady nevidíš nic, už jakoby ani kdo koho zabil. Jo. To je debil. Já si snipu, ty vole. Kolik je, vole? 1 hodina, kurva. Proč? Tak, musím do piči za chvíli, asi tak po druhý. Tak proč říkáš kurva, vole. Když se to blíží. Aha. Já jen se, já už jsem level 7, co ty? Level Se 8, můžu vlastně skoro podívat. 9. 9. 8, no. To 3/4. Já na ten streamu s ním, jak ty vole, kdybych byl někde zavřený. A zvuk je dobrý. To. Že zvuk mám dobrý. Hezký hlásek, no. Hezky ti to zpívá. Nemyslím jako hlas. Myslím jako, že... Hlasitost. Dá se slyšet, co? Trošku. Aby to i vole, když dělám já. Kam jdem? Zní to, jak kdybych třískal do kláves, do příboru. OK. Já zmáčknu mezerníka něco. Let's go, bitches! To bude dobrý drop. Landing teda. Jo. Tak pojď, ještě mám čas, ještě. Pup. A jo. Perfection. Já dej tady něco. Ty krásonic. Namburská. Taky mám. Okej, famas. Ne, nech to ne, na piči. Dobře, no, tady. Tak Ale na. Já bych se rád. Já Daš. mám už. Nebo už to, dej mi tu taktikálku. No právě, že. Dík. Hej, Sorry. máš to miníčko? Já mám. Give me that shit. What? Aha, meďák. Já jsem nechal někde to. Jo, tady je brska. Tak to neuvěříš, co mi padlo. Aspoň, Brand new scar. aspoň SK. Teda MK, ale ne SK do píči. Myslíš, že když to zničíš, že chcípnem, nebo že se objevíme? Já se nemůžu seřadit to, inventář v tom. Můžeš. Nemůžeš. Nemůžeš. Nemůžu. Nemůžeš, no. Mám tu týpka, kámo. Já vidím. Jak byl? Pro mýho skarouše. Dík. Ne! Proč? Já jsem se ho chtěl vzít. Já jsem potřeboval healy nějaký, kámo. Mohl to být můj kamarád. Máš Kde máš? nějaký heal, nebo něco? Ne. Mám jenom tohle. Ten dement. Já jsem ho netrfil ani jednou tou shotgunou, kámo. Ani jednou. 0krát, jakože. Je tady zima. Kde má kámoše? Nevím. Já bych šel někam jinam. Se to nelíbí. Shit. Ta mapa je tak strašně velká. To si vezmu, půjdu šance.
Nedávej to na mě. Jak myslíš, že daleko to může letět, ten prut? Nevím, to zkus. Zkus nahodit tu děcu na nějakou tu štiku. Celkem daleko, kámo. Počkej. Teď konc. Aha, Myslíš, že to je omezený? Nebo když si to dotkne jakoby prostě země, tak to skončí. to dotkne země. Teď jsem to nahodil mega daleko. Do vody. Co? Do vody, nebo ne? Na tebe. Krávně zpomalíš, vole, nedávej to na mě. Jau. Do píči. Dám si ten metky, jestli chceš. Vzal. Už tady někdo... Au. Co je? To je karma. Chceš míníčka? Jo. Tě někdo trefil. Odkáď. Tam Asi ty nahoře. mini. 100. To vidím. Vím, že teď se k němu už nedostanu ani nějak, vole. Ne ho. A rozstřel to. Do piči. A jak se k němu teď mám dostat, vole, kurva. To jsou kreténi. Dáš mi ty minička? Musí za náma, nebo nemusí? Snadně ne. Asi nemusí, co? Nemusí. Ne. Skáče teďka. Málo, hodně málo. Ty vole, já se prostě netrefím, kurva, vyjebaná zbraň. Až má třeba tak 20 hápek. Tak ten už nepřijde, kámo. Jdem na něj. Kudy? Ty tak chceš běžet zpátky, jo? Jo. Toužím potom. Prostě. Chcete nějaký makro s sebou? Asi tě přitáhnu. Já obklíčím, jo. Ok. Já není těžký. Podle mě bude tady u mě a já chcípnu. Nechcípneš, kámo. To bude nějaký dement, když na tebe střílí z takový dálky, vole. Ty už ho máš. Ne, Tak co střílíš, vole? nestřílí. Ne, To je nemám. Red Knight. Není. Zabil? Proč? Já myslel, že ho nechám žít. Ach, jo. Tady máš deminíčka. Dík. Tamhle odsaď bych chtěl skočit dolů. Prostě jen tak. Jo. Krása. Tak to máš dobrý sny. A já si tě přitáhnu, vole. Nepřitáhneš. Kam jdeš? Na procházku? Dáš mi nějaký náboj do brokády? Mám 4, vole, v tom ve zbroni. Aha. Já 6. A chceš půjčit, halo? Jo. Bez zbraní, ale vole 6. Bitch! Beru. Nemyslím si. Čo, teď bych si tě přitáhl, ty vole. Base campu. Kofter. A hele, co je pak je tady hnedka vedle? Už mám nějaký ty náboje, jestli chceš. Jo. Rád bych. Dík. Tak jsi mi vyhodil. 5 asi. Charakterné. Dík, no. Počkej, co to je? Pojď sem.
Ty hade. To nejde ani úplně zničit, kámo, tomu zbyde jedno hápko. Jo. By to mohlo bouchnout. Jdem do zóny, jo? Jdem umřít do zóny. Tak ne. New landmark. Počkej, já si tady skočil ještě pro landmark. Ne, počkej, to jsem objevil teďka. Dobrý. Ne, neobjevil, proč to má světlejší, já nevím. Pane bože. Ale náboje do brokády. A jo. Teda co? Nemá, Ty. nedáš mi. Kolik dávají? Nic moc. Nic. 4. Ten weak spot. Ti dává docela dost XPček. Co? Že se trefuješ do toho. Do těch. 10 vole. A já nechci žádný, kurva, už budem skoro 9. level, to dohraju z kolo, vole, a mám 9. Sakra. Vole, jsem 10 a jdu do jiný tý, vole. Divize. Aj hovno, vole, to máš pak rankedy. Ale to bude máš normálně třeba na to, vole. Budeme třeba od 1 do 10, kámo, od 10 do 20 a takhle. Jo. Podle Nebo mě, podle mě, nebo to když jsem nepoznal žádnýho 10 víc. Kdo to je? Johnny Boy. Tam jsou týpci. Ty vole, to si děláš prdel, ne? Zase pod nohy. Kámo, on stál na místě nemám a já nic jsem dělat. normálně prostřelil jim. Já jsem fakt homokláda, kokot. Jenom, že než tam dojdu, vole, tak ho zvedne, ty vole. Střílej, kámo. Střílej. Mám poslední náboj do toho. Střílej, furt. Jdu do něj. Dvacet. Double laser, pojď. Yes, 2x24. To je strašně. Už nestřílej, kámo, asi, to už nemá cenu. To už nezvedne. Nice. To je první, kámo. Ne. 35. 47. Mrtvé. Si vezmu minička. Máš nějaký náboj do skara, vole. Jsem všechny vyjebal. Jo, mám. Neptej se kolik. Máš nějaký i pro mě? Jo, Kolik máš? tady jsou. Kde? Chytej si, no, ještě. To je dobrý, to stíháme. Těžký delfín, ne? Ten parakotol je hezký. Tak jo. Ty kokot má docela dost náboru všeho. A až koukám full matru. To asi nebyly špatný, co? Byly. Nebyly, kámo. Akorát Tak jako... prostě jsme je překvapili. No. Velmi, no ale... Prostě jsme lepší. No tak to je jasný, víš co? Jsme náťáci. Ty vole. Chceš SMGčko? Nechce, dík. Jo, chci. Tohle? Jo. Díky. To má 30, jenom 30 munice. Cože? To má jenom 30 těch, jo. Já bych sem rád něco do broky. Na. A už mě ne. Díky. Ale vyměním. 10 Nic za 10. neměňuj. Co 10 za 10 10? 10 do broky mi dáš a já ti dám 100 nábojů do ARK. Tak jo, tak mi dej teďko 400. Ty já mám 300? No tak mi dej 300. Ne. A dáš mi, tak dobře. A ty, Kde? já už jsem chtěl říct, ty kráso těch tam je. Jsou pruty, ne? To motýly. Aha. Toho dropu.
To vypadá, když tam běží třeba 6 Jo. týpků, tyjo. V duech, kámo. V důlech 6 týpků prostě běží. 12 lidí, to vypadá docela nadějně. Yes. Yes, boy. Yeah, boy. Nice. Teď pum, 500 lidí tady. No jo, beru. Rocket launcher mám hozit? Ty vole, já jsem tady, Ej, tam máš- jsou týpci, kámo. Da. Na střeše. Ty vole, tak teď jsem Záda, nasvítal kámo. jednu Tak to ruku. jsme zase v píči hezky. Záda. Bože, jo. Města. Ty kokot. Au. Musíme pryč, kámo. Pojď do zóny. Záda. Pojď tudy. To jsme nevychytali, kámo. Že jsem vystřelil, já jsem vždycky úplně hladovej, more, na takové věci. Já mám pro tebe, jo, ty máš, dobrý. Další máš nějaký týpci. rakety? Jo. Pšt. Asi mě Dva. viděl, ne? Máš nějaký rakety? Jo, 12. Záda. No, tak teď jsme to úplně zabili, kámo. Zabijáci normálně. Pojď tam, pojď do toho baráku. Schovat se. Jsem chtěl ty rakety, jako no. Vždyť jsem tě tam vyhodil 12, kámo. Já vím. Se vezmu. Bomi jsem pošla raketu prostě. Jak? Ne, nedělej to, kámo. Já jdu do zóny rychle. Ty Ne, vole, to další. tady nějak. Bacha, zóna. Jak mi může do píči zabít na takovou dálku taktikalkou vyjebanou? Nechápu to. 12 XPček, aha. Kámo, neberu si už nikdy pumpu. Já beru taktikálku, jenom. No, vystřel si tam do toho mýho lootu, no. Jsem rád, že o něm nevíš. Smrtě. Skara ti fakt nenechám. Dobře. Nejsou špatný, no. Ale ta pumpa, to je fakt nehorázná píčovina. Tak kdyby jsem nedostal dosad ještě zónu, která bere po 5. By to šlo. Já jsem to ani neviděl, kámo, že je zóna, já jsem najednou trš a byl jsem v zóně. Počkej, cože, co? Že jsem byl normálně v pohodě a najednou zóna byla kolem mě všude. Tak toho se ti musím vysmát. Co? Mega lol. Taky teploušové nás zabili zase. To je vždycky o tom, kámo, že my jdeme prostě někam, ale začneme tam střílet a na nás Nejdou. všichni začnou střílet úplně všichni. Celý server vyjebaný. Tak, dobrý. Nevím, proč mi nejde o mega lol. Co tam je? Ale to už mám. To je jedno a to se vyjeb. Pojď. Tak pojď sem. Časem. No, tam je co? Nic, jo. Tady budka. Jo, jsou tam. Budka jedna takhle. Kvalitní obsah. Tam letí hodně lidí. Kam? Sem. Jo. No, co by tam dělali, vole, nevíš. Ukázal. Tam do toho, jo, určitě, kam tam budou chodit hodně do toho misty. Tak tam má piču land. Super, já taky. Já se říkám. Já dolítnu tak sem, kámo. Já budu rád, když dolítnu sem. Úplně přesně. Ty vole, já tam fakt dolítnu. Hm? Já tam fakt dolítnu. Já taky, vole. Ale jsou tu věci. To je dobře. A to ti ukazuje, že týpek dostal level up. Krása. Budu slavnej určitě. Co? Bude zapál proti V10, no ne 9 teda. Proč to zapálil ty? Jo, ty si... Co?
Máš nějakou zbraň? Bum ne. Jo, krumpáč. Proč? Nic, no tak si to. Jakože já to docela do samoboxu, ale tak pro ně by se taky hodila. Si po nich budu házet ty náboje. Tak pojď a sem. doufám, že- Tady máš, Co? Ty vole, pán je tady nalučený. no dal jsem ti 2 ze 4 zbraní, co mám? Ty vole, tak ty už jsi takhle nalutěný. A tady, neměl být ty vole něco. Já si úplně na kopeček. Jo, máme to cestou. Výlet na Mount Everest. No, spíš tady to je Mount Everest, Ty to je ten kokos. nejvyšší. To je ta, ze který jsi chtěl skočit, ne? Ne, ta byla Tam někde byla tady. voda, skočíme do vody. Jahoda? Voda, vole, ty jahoda. Ti uříznu jahodu. To je hezká To je ta voda. nejvyšší voda. Hezky, level up. A já myslím, že jsem dostal něco. Tamhle je česta. Tady je něco. Takhle ty kameny normálně nebývají. Dobrý. Pobral jsem to všechno. Dobrý. Pumpa, Tak, jebat zahazuju. na ní. Kde seš? Jsi na druhé straně, aha. Já lezu na vrchol Mount Everest. Gáďo se mě ptá, more, kudy půjdeme. To se nestalo, jo? Nedívej se na líhávka. Já jsem skočil. Ty vole, tam máš lidi určitě, že jo? Ale vytřískal jsi Tak. 4. Jo, kámo, mám killy. Kámo, čum? No nečum, ale já prostě tady je takhle spát do vody, vodopád. Hm. A já že jo, skočím na to, proplavu až do té vody. Co se stane, ty vole? Skočím na to a ta textura prostě jako si řekne, hej, já jsem jenom textura, nejsem voda. To je unlucky docela, ne? No docela dost. Pojď za mnou. Počkej. Já jsem dostal vyjebaný ocenění za to, že jsem našel 3 šesty, kámo. Jo, máš pak i za 5 a pak za 7, 8. Tak já už nic sbírat nebudu, ale to mrdám. Další more, survival. Jo, to máš ale vždycky to. A to je šupa. Je fakt super se dožít takhle, také číslo. Tady já jsem Gčko, jestli chceš. Ty koko, mě špatně zvejšek. Mám svoje SMGčko tady. Dobře, dobře. Někam bych letěl, kámo. Šedý, hezký. Tak konečně mám něco na dálku. Tady Jsem máš na dočkal. dálku. Tak mi ji dones. Nemám místo, bráško. Co? Nemám místo, bráško. It's amazing story. Když nemáš místo, to je až tak daleko, asi až podél. Modré. Co? Modrá takta. Tady někdo byl? Where? Pistolku si beru, se bude hodit. V tom městě, U mě myslím. někdo byl. Přímo u tebe, Co jakože naozaj teď. Ne, Nebo včera. třeba 10 minut zpátky. Tak to je chill, vám se, že jako fajtíš. Že jako máš nějaký ten problém, nebo tak něco. A to už jsem všechny vykylil, se podívej na mý hápka, ty vole. Jsem získal z něho šier velký. Ach jo, tady je úplně nevylučený. A jede zóna, tak to je krása. Má velký shield. Co zabiják? Já už mám. Já mám malý, ale... Jo, tak teď si chceš malý, tak vím, kde jsou další. Kde? Show me the way. Tam? Tam, sorry, přesně nebo. Ty vole. No. Já je můžu vzít klidně, místo bandáží. Velký? Cokoliv. Tak tam máš velký někde v baráku. Já mám. Mrdej na to. Ty vole, taký nábojů, to je nice. Počkáte, jestli se rozdělal, he. No, aha. Lol. Musí to rozbije barák aspoň, nebo něco to udělá. A než to pohladí, ty vole. Tady je česká, vás tu nechal. Já jí prcám do pusy.
Pojď. Ne, v pohodě, máš tam vodu. Já jsem napít. Tady je ten sto. Můžeme skočit dolů. Co bychom tam dělali? Lama! Myslíš vodu, jako vážně? Už zase. Jsi nechutnej laker. To není lákámo, to je prostě, že běžíš a vidíš pode oušky přes horizont. Vidíš ouška, ty lamy. Typci. Vidím. Co? Dobrý, střílej po mně. 20, 40, 60. 10. Tady je medkit. A další typek. Ale ten je vzadu. Tak jim tam pošli. Někde ryb. Kde jsou ty gáčové? Oni se jeli dolů, podle mě. Jak? Tu prostřed tady ty vody, pojď do ní. To jde. Dělej. No tady. Plav, dělej, hop. Hop. Tady středem projedeš. Já skočím dolů, ne? Neskočím, vole, když jde zóna jo. do píči. Co se mi to stalo s nohou? Dobře. Skvělý, no. Tady máš ten pičus nahoru. Už ne. Máš nějaký healy Co? potom. Ten Jo, ten zipline, nebo jak se to jmenuje. Jo. Mám medkit. Kolik? Budu potřebovat. Jeden. Nice. Nice. Kamo to ne. Já to nestíhám asi. Já stíhám. Pokud budu mít 11, tak... dobrý, stíhám. Kámo, mě zbyde tak třeba 5. No, To jde, ty si to vyhýluješ aspoň, ty vole. 10, 9, 8, 7, Kde jsou ty gáčové? 4. Nice. Nejsou tamhle v tom člunu. Ne, tam skončili. Ale kde seš? Tady nahoře. Ke mně. Já nemám, vole, healy a potřebuji toho být high ground. Tam jsou lidi, jo, v té továrně na smrad. Jo. Já jdu tady pro tu čestu asi. Smrad je vele dost skvělý hero. A tamhle je ten dropík, když tam dostaneme nějak. To asi nestíháme. Jo. Ale můžeme jít tím směrem, protože tam je pomalejší zóna aspoň. Já bych... Ty vole. Ne, ser na drop, ty vole. Kámo, tam je zlatý scar v tom. Jo, to určitě. Tak mi ho dáš, pokud tam bude. Je taková panáček, bude sniper. Kde jsou? Za stromem. Jak do píči? Jemu šlo jenom o tu raketu. Snipe. Slurp si rozbij, nebo ne? Zabij mě, pomož mi, pomož mi. Yes. Pomož mi, Jdeš. pomož Hele. mi. Dík. Jo, se jde. Nech to bejt už. Jdeme rychle do vody, jo, a zdrháme. Stíháš. Je ti to jasný. Pojď, jdeme do vody a zdrháme. Dělej. To nestíhám, kámo. Nás zabijou. Tady je silný prout. jak Proti všude. proudu ještě, ty kokot. A ještě k tomu záda, tak to je skvělý. Zabil jsem ho skoro. No, skoro. OK, zůstalo mu nějakých pár set HP. Vedle. Běž doleva. Tam bude pomalejší ta zóna. Běž doleva. Já ho tam slyšel. Nevazí. Ty vole, dostal na 100. 36, ty vole, už do piči. Ti dáme pár her. Co?
píšeš? Co? Jsi tam něco psal? Jo. Aha, jsem si říkal, co to je za zvuk. Jo. Where do you wanna drop? Hej lidičky, přijďte na můj stream, díky. Tam jde. Sem, jo, do ty šupy místa, kde zase nic, kurva, tam není fakt vůbec nic, kámo, ale ani píča. Tam je jeden baráček, který je můj. Čeká. No, ne. Tam letíš všichni, vole. Ten Sem, jo, baráček. takhle sem. Teďka doletím až Já jdu- tam. Protože tady nic není, vole, a já chci jít do píči. Nechci jít na ještě. Ne, medkit, tak dobrý, tak jsem živý, když No teď. týpek tady. Za paty. Bacha. Tak. Nice, SMGčko. No jo. Brokáda. Kdo z koho, píčo? Co? Co, fajtíš? Hm? Mám tam běžet. Jo. Jo? Běžím. Kámo, já ho ani jednou nehit, kurva. On má 20 HP. 20? Tak to dám na dálku, povídáš? Jo. Jo, ne, Kámo, to on mě má na zádech a obživuje svýho. Jak vážně? Jo. Dělej, poběž. Ani jeden nemá hap, co? Má, ten druhý má zbraně. Tady je za rohem, jo? Jeden. Jde z dva žbanzárnýma. Jdi. To si zabil. Nice. Nečekal. Zvedni mě. Neděli pičoviny. Kámo. Hej, já jsem měl plný zásobník a netrefil jsem ho ani jednou. Ani fakt jen jednou jsem ho netrefil. To je štěstí nebo skill, nebo jak to tomu říct. Co? A takhle panáček mi to všechno vyžere, no. Jsou tam bandy, jo, kdybys chtěl. Mám metky, dobrý. Tady, tak tam jak jsem byl. A tady máš mini. Díky. Chceš šedou MQ? Ne, mám zelenou. Dobrý. Já vezmu bandy. A jdu si tady zachytat. Máš prut ještě pro mě? Tady byl jenom jeden. Unlucky shot. A tady něco bude. Pojď. Nechci, díky, čus. Flopper, no krása. 29 nábojů. Ale tady zdá se být ti něco dobré. Pistol. Čekal jsem aspoň tu posranou pumpu hnusnou blbou, kterou nesnáším. Flopper, no tak. Proč udělali pumpu? Já mám tu vole? pumpu, jestli chceš. Tak je na čas asi pro křupaček prsty. Počkej. Prosím?
No já teď asi úplně nemůžu. To nevím, tak když tak kolem čtvrtý možná. Jo. Taky na schvál. More, proč mi furt volaj, kurva? Pojišťovací nějaká píčovina, more. Prosím vás, měl byste na mě chviličku, bych vám chtěla udělat takovou nabídku, říkám, já asi nepotřebuji. Měl se říct, kurva streamu. A ona, a jak můžete vědět, že to nepotřebujete, když jste mě ještě ani nevyslechl? Říkám, no já si to myslím, že to nepotřebuji. Au. Yes, bolí. Jedou na lodi. 60. Druhý taky. Pomoc. Já nemám nic na blízko, kámo. Kde jsou? Kámo, můj plum do píči. Nepode mnou smrt. Jsem dead, píčo. To se nestalo. Co je? Já jsem si pod sebe hodil granát. Jsi skápal na granáty. Sakra. A už jí to nezvednu, mě to je jedno. To ti volá? Ne, ale já si jí že vás volá ve 3 a já si zablokuju její číslo. Ne, už jí řekni, že streamuje, že nemůže, že to je důležitý. Ale tak já jsem mi řekl, že může zavolat potom, to už tady nebudu, já nechci nic řešit, nějaký píčoviny, který mě nezajímají, ani kurva na píče. Mě to volá každý den. Samý píčoviny. Ne. Mě už volali typ, což já se nechci koupit nějaký víno. Kam, ne. Víno? Halo. Mě volali typy. Jednou mi volali, že asi by mi chtěli vyměnit okna, nebo já nevím. Protože prostě dělají nějaký plastový okna, ty vole. Myslím, že chceš, kámo. Myslím, že potřebuješ nový okno do pokoje, more. Že potřebuju nový okno do dveří, vole. Prosím vás, děláte i mříže? Moje přítelkyně je neposlušná, tak já bych potřeboval za to okno spíš mříž než nový okno. Ale mi furt utíká večer. Mohli byste mi namontovat jako mříže, tak jako do dveří, aby třeba rodiče nemohli přijít? Ne, bezpečnostní okno, more, prostě nějaký. Bezpečnostní dveře. Místo dveří si daj okno radši. Co tam měl píčku? Potřebuju to objevit. To je takový lutej, kámo, tady to. Tam kam padáš teďko. Ne. Jo. Je spíš tohle. No, ale spíš tohle. Kam jdeme? To je větší lutej. A? Věř mi. Bože můj. Věř mi, gáčo. Ne, to je to trapný, kam, to je trapný, úplně tam nechci. Co? To je trapný, tam je jenom letadlo rozpadlý. No, ale musíme tam jít. Do píče. Pro quest. To není pro quest, ty musíš chodit tam, kde jsou oznaky. Kámo, beru si tu Česku tady uprostřed. Jo, já jdu domů teda. Někdo sem padá. Teď si sem letí. Ne, odlítli. Kam? Odlítli teda. Někam. Pro loot, protože to tady znají určitě, vole. Nemohli nikam odlítli. odlítnout, kámo, když... Potřebuji něco, nějakou zbraň, kámo. Máš něco? Já mám. Dej mi. Jednu tvoji oblíbenou. Píči, pumpa vyjebaná. Ne. Kde? SMG. Co v tom křoví? Takým křoví kecáš, vole. Hej. Ten debil. Tam jsou. Jo? Rašnem je. Jo. Počkej, chceš miničko? Jo. Já mám jenom průvod, já si něco chytím. Třeba rybu. Kámo, my jdem fajtit a ty chceš chytat ryby? Jo. Tak to ne, to jsem ještě neviděl takovýho na dálce. Čus, Jo. já jdu plavat. A taky. Ty hlavně se mi nechytni na háček.
Kámo, to je dobrá zbraň! Co, ta pistolka? Jo. To je mega dobrá, vole. Já třeba nemám teď nic na blízko. Mám jenom M-ku. Knock. Beru. To je píčus. Kde je ten typek? Už jede. Pacha loď. Je tady. Mrtvej. Nice. Au. Ale za to stálo. Ani nevíš, co jsem dostal, ty vole. Snipu, vole, určitě nějakou pičoviny, vole. Mám hovno zase. Snipu a modrou tu shotgunu. Ty Jestli chceš, píčo. tady máš. Tak mi to Salt. přines. Díky. Proč se nemůžu potopit na zem, vole? Tady Jo, to je já tady hezky. ten ostrov nemám z nějakého důvodu objevený. Ty jsi nedod země asi. No, vole. Klama. Kecám. Třeba už bych tě zabil. Ty to je hezký. Co? Nějaká soška tady. Jo, co jsou ty? Čuráci z velikonočního ostrova. Nejsou. Modrá, A? ta taktikalka. Nejsou to oni, kámo. Jsou nějaký... Tady bylo úplně nějaká ryba, jako by to. No, to nejsou ty hlavy, vole, to jsou nějaký předělaný. A jasně, no, ale tak má to být jako no. Jaj. Tady hraje korálový ta písnička. To miluju. Jo. Hovno. Tady ne, u těch stánků vždycky. Hraje nějaká skladba. Stánku? Tady, Ukaž. tady ne zrovna. Dík za ty náboje do taktikálky. Pořádku. Nepotřebuji tolik nábojů, stejně chcípnu hned. Tak to beru. Tak to teda ne. Co to je? Pistol, modrá. Co? Tam máš modrou Pistol. pistolku. Mám medkit tvůj, který použiju. A jo, mohl bych ho použít. Ronaldinho. Ty hlavičky jsou hezký. Se mi líbí. O, tak tady je ultimátně ta česka položená. Uka. Takový palác, vole. Ju. To je cool. Já to rozjebu. Ale to jsem chtěl udělat, ale tak ty jsi to chtěl vidět. Jdeme, dělej. Tady neskákej, to bych ti nedoporučoval. Proč? Bude to bolet. Včera jsem skočil úplně až do vody. Já musím ještě objevit tamhle ten ostrov. Jo, já taky. Já nemám ani tam předtím. Jo, mám už. What? Bolí to? Co? Skákat dolů. Tak to nedělej. Už nebudu. Použiješ oheň. Už nebudu, slibuju. Tak použij oheň. Mám nějaký. Jo, zapalovač. Mám v kapse? Máš? Proč tady nejsou voně a ty vole piči a bouncer? Bouncer. Bouncery, vole. Cenzuroval. Co? Ford. Jak to cenzuroval Alkan? Bouncer. Bouncer. Dík. Co se z toho dostalo? Z typu. A tak to už mám. O, česka. Ani na to nemysli. Tam je. Sniper. Mám tu samou. Sniper. Boltka je úplně všude.
Ne. The back shell. Já Aha. nemám. Co máš za taktikálku? Martro, Jo. Jsem podle mě fajtěl. let's go to the safe zone, bro. Okay. To je takový to, když se tě učitelka v angličtině zeptá na něco a ty jenom OK. Okay. OK. We need to go to the circle. Ti to říká? Paní učitelka Jo. mi to říká. Ale já myslím ta typka tady. Jaká? Ne. Aha, takže to říkáš jenom ty. Já jsem ta typka. Dobře. It's me, Leonardo. Ale drop. Leonardo D. Jo, daleko. Na tudlí. To nechci. Hele, skatepark. To je šupa. Tady to je to. To je prostě to, ten... Miami tam je Beach. skatepark. Miami Beach. Jo. Jak se skatepark? Netflixy na skateparky. Ale škoda, že nemůžete na skateu, kámo. My to Já aspoň... Flexy se svýma, co to vypadá? Easy. Máš easy? Jo, teďka. OK. Ty vole, to jsou easy. Mám Supreme tričko. Čemu, jak někdo na nás čumí teďka. A říká si. To asi... Ty dva jdeme. To asi nechám, mi vole. A říká, ty vole, tak ty snipovat nebudu. Já tak to nemám. A víš co mám? Odvahu. A chuť žít. Já to něco, já měl by přidat skatey. Díky. To jo, no, abys na to mohl dělat olíčka, kickflipy a píčovinky. A však tady, oni už tady byly skatey. Nebyly. To byly ty, vole, No hoverboard. znášející píčoviny. Ale fakt skatey, No. já by si jel a udělal si třeba more týček, nebo na nějakým železném píču si udělal more. A selek. Ty chci? Já. Naturally. To nemusí střílet, kámo. To dělá dobrý zvuk. Jaha, tam jsou další. Let's go to the circle. Au. Hele, našel jsem čas. Já selek. Tady je někde týpek, ale já ho nevidím. Nemám žádné informace o tom. Tam na mě vyčuhuje. Kouká se na mě a směje se. Kdyby se to mohl smát, kámo, takové... Aha. Mám. To mi nikdo nenapsal od té doby, co jsi napsal ty. Chceš dobrou zprávu? Ne. No spíš špatnou. Ten Zóna. drop už tam není, já vím. Tak pojď. Kde seš, ty káre? Jak ses tam dostal? Běžím, ne? Naruto ranem? No. Ty. Jsem dělal tajné ninjutsu. Hej, běháte jako fakt rychle, nebo? Jo. Jako normálně? Jako Naruto. A jako normálně Rychlejš to nebo- běhá. Než normálně. Jo. Ne, kámo, je to pomalejší asi o něco trošku. Tudíž to ani nepoužívám moc. A pro ten drop. Tam není. Je, letí. A ten... Kámo, snipujeme, jo? Já, 3, 2. Nice. To jsi nebyl ty, ale. Dal jsem mu hit. Jo. Už mi bude lízat prdel. A co to píči, more, to jak z toho stalo tohleto? Sacre bleu! Tady jsou lidi. Nejsou. Běž do té zóny, hajzle. Jdu, more, nech mě. Tak tady se to prolutím. Tak. Už mám plno třeba. To je dobrý. Je pod náma.
Netrefil, vole. Au. Jde. U mě. To jsi postavil 3? Jo. Ty? Nice. Aha. 70, dělej. Pojď, než mě dorazí. Já nemůžu, kámo, nic nedělá. Pojď, kámo. Ti jebe. Já nevím, jak se mám chovat v těch situacích, kámo. Klidu, on odejde, ty tam počkáš. Tak ne. Oh, pěkně. Normální. Ne! Ach. Ne! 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 Ty metky. Ale To zase nedal žádný healy, kámo. necháš. Ty mě tam necháš. A jak jsem ti měl vzít, když já musím pryč? Stejně tě No, nemohl kde takhle je. vzít. Asi už. Bude. Kámo. Hubičky vlevo dole. Hubičky prcám do huby. Kámo, ne. Ne, nestřílej. Ty vole, skoč dolů. Skoč dolů. Woohoo! Baby! Neměči ti říkám. Já myslím, že mu dám ten snipe, ty vole, hned. Musím si říct tady čestu, Já ale. jdu do lobby. Jdeme do lobby. Já už asi půjdu, kámo. Aha. Do kolika budeš hrát večer? Nevím, jestli vůbec budu. Jaj. Já nic nedostal. Co by se Nic dostal? nedostal. Já dostal loading screen a nějaký badge. A ikonu. Už si... Banára. Ten už mám taky. Co máš za A pak level? ten. Jo, to je level 10, kámo. Takže když si koupíš celý Battle Pass, tak máš 100 něco, jo? 100. Cože? Když si koupíš celý Battle Pass, tak dostaneš 100 level. Asi jo. To je celkem unlucky, ne? Proč? Že hraješ hned proti těm dobrým. Ne, podle mě nedostaneš tady. Já budu moc hrát, kámo, tak mezi 8 a 9, jako by pak do nekonečna. Já nevidím třeba sebe, kde se... Já tady je 7. Takže já budu v 8 teďka. Já dostanu banner. A pak 100 V-Bucksů a budu mít na STV. Jo, na to, na... 100 V-Bucksů dostaneš. No. Kde to vidíš? Máš Battle Pass, dáš 100 V a máš tam to. Kde to je? Hry nad tím. No to nevidím, kámo. 12. 12. To není tady nikde. 12. Co 12? Battle Passu. Ti 12 Battle Passů, kámo. 12. Item. A kde to vidíš? Dole. Jo, takhle. No ale to není free, vole, ty. Jo, tady je 12. Ale je napsané free. Kurva, se to bude, vole, placen. Je to ve 12 za free, no. No. Dobrý, no. Tak. Já se všema rozloučím i na streamu. A Tam jsi jenom ty, kámo. Co? Tam jsi jenom ty. to je jedno. Tak já, tak do záznamu, čus. Čau.